Kolegové, prosím, zaujměte svá místa a já poprosím registraci. Registrace na registraci. Nemůžu červený, nejvíc červený. Tak. Je to zase jiný tlačítko. Tak, máme zase naše stará dobrá tlačítka, takže červené A+, plus, abychom se registrovali. Poprosím ještě paní kolegyni Talackovou. Děkuji. Vážení kolegové, je přítomno 26 zastupitelů, jeden je omluven. Můžeme tedy zahájit 16. zasedání zastupitelstva městské části Praha 1. V tuto chvíli mám registrovaný, omluvený pozdější příchod pana kolegy Čižinského ve 12 hodin z pracovních důvodů, omluvený dřívější odchod pana kolegy Cabana v 16 hodin z pracovních důvodů a dále částečnou neúčast hlásí paní kolegyně Sitár Baboráková mezi 19. a 20. hodinou, dále pan kolega Kučera ve 22 a pan kolega Ulm též ve 22 hodin. Zápis z minulého zasedání ověřili kolegyně Antalová a pan kolega Lachman. Táži se, jestli jsou k zápisu, který jste dostali do svých materiálů, nějaké připomínky, doplňky či výhrady. Není tomu tak, budeme tedy zápis považovat za schválený. Za ověřovatele dnešního zápisu si dovoluji požádat na straně jedné pana kolegu Michala Millera a jako náhradníka pana kolegu Bureše. Děkuji vám. A na straně druhé pana kolegu Burgera a jako náhradníka pana kolegu Hejmu. Děkuji vám, pánové. Mandátový a volební výbor navolený máme, čili ho nebudeme hlasovat, jenom rekapituluji, že předsedou je Giancarlo Lamberti a členy jsou pánové Felkl a Caban. Za návrhový výbor je předsedou pan kolega Bureš a členy jsou pánové Procházka, Marc a Burger. Tento výbor máme též zvolen a netřeba ho hlasovat znova. V souladu s jednacím řádem vám byla v úterý 14.5. zaslána pozvánka na dnešní zasedání zastupitelstva společně se všemi podkladovými materiály k bodům programu, které vám byly buď v písemné podobě rozdány do kanceláří a schránek v informačním centru úřadu městské části a současně též vloženy v elektronické podobě na úložiště Teamsů. Ve čtvrtek 16.5. vám byl rozdán avizovaný materiál v bodu různé pod číslem 22. Rozpočtové opatření městské části Praha 1, kterým se mění závazné ukazatele rozpočtu na rok 24. Pardon, tam máme jiný název. Dětské hřiště Lanova. A dále nyní vám byl na stůl rozdán, byla na stůl rozdána nová varianta materiálu k bodu 11. Návrh opatření pro řešení problematiky nepřiměřené hlukové zátěže na území městské části Praha 1, ve kterém byly v oddílu předkladatele, bylo doplněno mé jméno Radoměřská, současně byl upraven návrh usnesení a byla doplněna příloha důvodové zprávy. Předpokládám, že vzhledem k množství materiálu, který máme k jednání, bude dosti času se na to podívat. Nyní tedy otevírám diskusi k programu s tím, že již reflektuji některé návrhy, ale požádám tedy navrhovatele, aby to ještě jednou zopakovali na mikrofon. Pan kolega Heres se hlásí. Tak dámy a pánové, já se vás dovolím poprosit, zda i s ohledem na účast zaměstnanců městské části Praha 1 bychom mohli předřadit body 20 za bod 2 a bod 22 za bod číslo 7. Děkuji, máme poznamenáno. Dále jsem registrovala požadavek pana kolegy Motla. Pardon, pan kolega Lachman se hlásí.
Děkuji. Dobrý den všem. Já bych chtěl požádat ze zcela stejného důvodu přítomnosti zaměstnanců radnice v nějaký rozumný čas o přesunutí bodu 19 na pevný čas, respektive stanovení pevného času na 19 hodin. Od číslo 19... Rozumím, bylo by jenom prosím laskavé poznamenat, které zaměstnance byste si zde žádal, jestli je to, protože to je relevantní, pokud jsou to ti, kteří tady zůstávají trvale, jako pan tajemník nebo vedoucí právního oddělení, tak pak to nutné není, pokud chcete ještě někoho dalšího, můžeme zvážit. Ano, jsou to vnější vztahy. Pan Heres taky nikoho nemusel vyjmenovat. No. To je spíš prosba, není to nutné, samozřejmě to je spíš prosba v tom smyslu, abychom věděli, o čem hlasujeme. Pan kolega Motl. Dobrý den, já bych chtěl požádat před bod číslo 8, volba předsedkyně kontrolního výboru, dát za bod 12, jelikož bod 12 předkládám za kontrolní výbor, tak abych ho celý mohl přečíst a předložit já. To je první žádost. A druhá žádost. Druhá žádost ještě potom byla bod 6 a 7, který spolu souvisí, aby bod 7 byl projednán hned bezprostředně po bodu 6, protože spolu souvisí. Aby tam náhodou nebylo přerušení nebo další věci, tak aby spolu ve své podstatě šli za sebou. Děkuji. Reflektuji tyto požadavky. Ano, poněkud jste mě, pane kolego, předběhl, protože ten zásadní bod 6. předkládám. Já žádala bych zápětí ve svém vlastním návrhu o vlastně zpevnění vazby mezi 6. a 7. bodem, tak abychom je projednávali jeden za druhým v přímé návaznosti. Dobrá, máme tedy tady... Pardon, pan kolega Kučera. Děkuji, dobré dopoledne. Já bych chtěl požádat, kdybychom ten bod volby předsedy kontrolního výboru, tedy bod číslo 8, nepřesouvali na pozdní hodinu, protože se domnívám, že to je škoda, když to bude prostě v noci, už tady spousta lidí nebude a myslím si, že bychom to mohli jako zvolit prostě nějak spíše dříve. A jestli teda na tom trváte, tak chci apelovat jak na zástupce opozice, tak koalice, abychom se prostě příliš nevykecávali v těch rozpravách. Žádných 5 minut. Já jsem úplně nezaregistrovala nebo nepochopila váš návrh změny. Já to vnímám jako reflexi návrhu pana kolegy Motla zařadit bod číslo 8 až za bod 12. Ano, je to reflexe a je mi celkem jedno, v kterém čase během dne ten bod bude, ale aby nebyl prostě odsunut na plácnu 11 hodin večer. Chápu a rozumím. Nicméně návrh tady takový je a děkuji za upozornění v tom smyslu, aby to zastupitelé měli na vědomí, až budeme tuto změnu hlasovat. Paní kolegyně Talacková. Děkuji. Jsme si úplně jako jistí, že Martin Motl, co by místo předseda kontrolního výboru, nesmí předkládat tisky poté, co by byl zvolen někdo novým předsedou? Já nechápu, jako proč by místo předseda jako nemohl předkládat ten tisk. Třeba by to bylo se zvolením nového předsedy. A,
My domnívám se, aniž bych tady chtěla rozvádět diskusi kolem toho, samozřejmě to je legitimní otázka, ale domnívám se, že pan kolega Motl zkrátka ze svých dobrých důvodů tuto změnu navrhl. Jistě nic nebrání tomu, aby tisk dal i jako místopředseda, byť už bude předseda ve funkci, ostatně jako člen zastupitelstva může kdykoliv a jakkoliv. Tu logiku, kterou pan kolega Motl přednesl, asi všichni chápeme a tu vaši, ten váš postoj k tomu chápeme asi všichni také, takže já myslím, že se nemusíme vzájemně přesvědčovat, ta logika v tom nějaká je z obou stran a je na každém zastupiteli, jak to vyhodnotí při schvalování programu. Dobrá, neregistruji tedy žádné další změny, proto vzhledem ke složitosti nebo k mnoha budeme si prohlasujeme jednotlivé body tak, jak byly načteny. Prosím tedy, abychom se hlasováním vyjádřili k předřazení bodu číslo 20 za bod číslo 2. Děkuji. 25 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel a jeden nehlasoval. Bude tedy zařazen bod 20 za bod 2, dále bod 22 za bod 7. Hlasujeme nyní, prosím. Kdo je pro, proti, zdržel se? Děkuji. Pro 21, proti nikdo, dva se zdrželi a nehlasovali 3. Dále zde máme požadavek na zařazení bodu číslo 19 na pevný čas 19 hodin. Kdo je pro, prosím, kdo je proti, kdo se zdržel, hlasujeme nyní. Pro 20, proti nikdo, nikdo se nezdržel a nehlasovalo 6. Bod 19 tedy budeme hlasovat nebo respektive projednávat v 19 hodin. A jako poslední návrh je zařazení bodu číslo 8 za bod 12. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Pro 23, proti nikdo, zdrželi se 3 a hlasovali všichni. Za bodem 12, tady budeme mít bod 8. Děkuji vám. Nyní tedy můžeme hlasovat program jako celek. Prosím, tedy kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Pro 25, proti nikdo, jeden se zdržel a hlasovali všichni. Děkuji vám.
Můžeme tedy přistoupit k bodu číslo 1, prodej části společných prostor v domě ČP 440 na pozemku parcelní číslo 323/1 Všehrdova 7, Vševka u Malá strana Praha 1. Předkládá materiál pan kolega Heres, požádám pana Bulu, aby byl připraven u stolku prostřed. Pane kolega Heresi, máte slovo. Dámy a pánové, dovolím si předložit vyhodnocení záměru i schváleného zastupitelstva městské části Praha 1 na základě žádosti vlastníka bytové jednotky odkoupení části společných prostor v domě číslo popisné 440 na pozemku parcelní číslo 323/1 Všehrdova 7 na Malé straně Praha 1. Jedná se o napravení vlastně faktického stavu, kdy při výstavě půdní bytové jednotky byla tato rozšířena do společných prostor domu a tato záležitost se řešila až v návaznosti na to, když od tohoto domu se oddělil vlastně přílepek, tak aby tento příjem byl čistý příjem tohoto SVJ. Jedná se o 22 metrů čtverečních. To je za mě zatím vše. V případě jakýchkoliv dotazů pan Bula je tu k dispozici. Děkuji. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Pan kolega Kučera se hlásí. Prosím, máte slovo. Nikoli? Ne? Dobrá, budeme tedy hlasovat dle usnesení, jak je nám předloženo. Hlasujeme nyní, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Děkuji. Pro 18, proti nikdo, zdrželo se 8 a hlasovali všichni. Návrh byl schválen. Dostáváme se k bodu číslo 2. Změna prohlášení vlastníka v domě ČP 276 stojícím na pozemku parcelní číslo 421 Náprstkova 2 Ševka u Staré město Praha 1. Materiál nám předkládá pan kolega Heres a pan magistr Bula bude tak laskav a zůstane stále ještě na svém místě. Prosím, pane kolego Heresi. Dámy a pánové, dovoluji si vám předložit ve variantě A, která je podle žádosti SVJ na změnu prohlášení vlastníka v domě číslo popisné 276 stojícím na pozemku parcelní číslo 241 v Náprskově 2 na Starém městě. Jedná se o to, že ze dvou bytových jednotek rozdílných vlastníků by měly vzniknout 4 bytové jednotky, tak jak je popsáno v materiálu, s tím, že městská část Praha 1 má v rámci tohoto domu spoluvlastnický podíl ve výši 20,3%, přičemž dle stanov společenství vlastníků jednotek pro tento typ změny prohlášení vlastníka není nutný souhlas všech vlastníků, nýbrž pouze většiny vlastníků, s tím, že dle informací o tom se v rámci tohoto předkladu již vlastníci mají vlastně souhlas všech ostatních vlastníků, kromě městské části Praha 1. Zbytek nechám, aby vysvětlil pan kolega Bula. Máte slovo. Děkuji. Pane magistře, prosím, jestli ty technické detaily byste doplnil. Dobrý den, vážení zastupitelé a zastupitelky. V tomto případě je možná trošku neobvyklé, že materiál překládám ve dvou variantách, přičemž varianta A neobsahuje to obvyklé omezení dispozice s bytovými jednotkami pod tou smluvní sankcí, což obsahuje varianta číslo 2, respektive B. Důvodem tohoto variantního předkladu je skutečnost, kterou zmínil už pan místostarosta, že žadatelé již mají potřebné souhlasy jak podle stanu společenství, tak podle zákona, to znamená, nejsou závislí na vůli městské části a v tuto chvíli mohou tu změnu prohlášení vlastníka vložit do katastru a katastr nemovitostí ji zapíše. Proto je tedy ta varianta A, zda se připojíme a budeme, řekněme, konstruktivním členem společenství v rámci podpory vzájemných vztahů. Důvody, které vedou
vlastně ty vlastníky k tomu rozdělení, tak jsou zcela pragmatické. V jednom případě to vypořádání v rámci rodiny a v druhém případě částečné financování nebo získání finančních prostředků prodejem jedné z těch jednotek. To je asi vše v tuto chvíli. Děkuji. Přihlášený pan kolega Kučera, prosím. Děkuji. Já se chci zeptat pana předkladatele, v jaké variantě předkládá. Tak, pane kolego, tak jak jsem to již avizoval při tom předkladu, navrhoval jsem variantu A, jelikož to je v souladu s tím, co vlastně oni budou dávat stejně na katastr. Kdybychom tam chtěli ve variantě B začlenit další záležitosti, myslím si, že by stejně nebylo z jejich strany reflektováno, jelikož ani náš souhlas nepotřebují, proto je to předloženo v té variantě, o kterou nás přímo žádali ve znění toho prohlášení vlastníka. Děkuji. Dále je přihlášen pan kolega Marc. Dobrý den, dámy a pánové. Chci jenom konstatovat podle vlastního zjištění, že na adrese v tomto domě se nacházejí apartmány pro turisty nejméně 3. A zda jsou o tom nějaké poznatky ze strany naší majetkové správy a zda se to dotýká, no vlastně se to nepochybně dotýká tady té projednávané věci, protože ta se týká všech jednotek v domě, je to změna prohlášení vlastníka. Děkuji. Pane magistře Bulo, chcete k tomu se vyjádřit? Máte tyto informace? Nikoliv, nemám tyto informace a pro tu projednávanou věc si myslím, že to není podstatné a spoluvlastníci v domě to tak také vyhodnotili a svůj souhlas se změnou prohlášení vlastníka připojili. Díky. Dále je přihlášen pan kolega Kučera. Děkuji. Domnívám se, že městská část by měla být principiálně jako v jiných případech a prostě trvat na tom zákazu. Jestli je vymahatelný nebo ne, to je druhá věc, ale myslím si, že městská část by minimálně svoje přání měla vyjádřit směrem k ostatním spoluvlastníkům a proto tedy navrhuji variantu B. Vnímám ji tedy jako protinávrh, budeme ho hlasovat jako první. Ano, děkuji. Pan kolega Motl, prosím. Děkuji za slovo. Já teda podpořím variantu B také, co říká pan Kučera. Už jenom z toho důvodu, aby jsme byli konzistentní v těch našich usnesení. A samozřejmě chápu naprosto, že jako spoluvlastník ve své podstatě bychom měli být dobrým sousedem a hlasovat samozřejmě o tom, aby ta změna mohla proběhnout. S tím nemám absolutně problém a souhlasím s tím. Nicméně bych rád apeloval na zastupitele, aby jsme měli konzistentní ve všech usneseních, to znamená dát to v variantě B. Děkuji, dále je přihlášen pan kolega Bodeček. Dobrý den, dámy a pánové. Já se zdržím hlasování při variantě A, nicméně jenom chci říct to, co bylo vlastně řečeno i na radě, i je to součástí tisku, že není potřeba vlastně náš hlas, tak z toho důvodu se vlastně zdržím, protože i tak tuto záležitost budou realizovat bez našeho souhlasu, tak jak nám bylo ze strany odboru majetku prezentováno. Děkuji. Nemám další přihlášené, proto vás prosím, abychom napřed hlasovali o protinávrhu, tedy hlasovat variantu B ve smyslu tedy tak, jak je stupeno, komplet variantu B bez dalšího. Hlasujeme tedy první variantu B o protinávrhu magistra Kučery. Pan Motlenov vyjádřil, prosím opravit, pan Motlenov vyjádřil svůj souhlas s tímto, podpořil tento protinávrh, takže budeme hlasovat. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel ve variantě B? Děkuji. Pro 18, proti nikdo, zdrželi se 4 a 4 nehlasovali. Prošla v tomto případě varianta B, dále hlasovat nemusíme.
Nyní se dostáváme k bodu, který máte, děkujeme pane magistře Bulo, který máte v materiálu popsán číslem 20. Poprosím paní magistru Dubskou, jestli by vystřídala pana Bulu na místě u stolku. Bod záměr směny bytu číslo 440/1 v budově ČP 440 ulice Všehrdova na pozemku parcelní číslo 323/1 KU Nové Město ve svěřené správě městské části Praha 1 za byt číslo 17/27 v budově ČP 17 na pozemku parcelní číslo 716 ulice Jungmannova KU Nové Město Praha 1. Tento materiál nám předkládá pan kolega Tomáš Heres a má slovo, prosím. Tak, dámy a pánové, dovolím si předložit materiál, který se týká záměru směny bytu v ulici Všehrdova za byt v ulici Jungmannova. Máme zde i vlastníka bytové jednotky přihlášeného k rozpravě, tak já poprosím poté, co dám slovo paní Dubské, která ještě vysvětlí všechny záležitosti tohoto tisku, aby mu bylo uděleno slovo. Děkuji. Děkuji, paní magistro, prosím. Dobrý den všem. Pan Pavlu jako vlastník jednotky ve Všehrdově požádal o to, zda by městská část nesouhlasila se směnou jeho jednotky v Jungmannově za naši jednotku ve Všehrdově. Ty jednotky, ta naše a jeho spolu sousedí. Komise obecního majetku v lednu 24 doporučila tu žádost projednat a vyjádřila se kladně. O tom se nechalo zpracovat znalecké posudky, které ocenily obě jednotky, kterých se případná směna týká. Ceny těch jednotek máte uvedené v důvodové zprávě. Rozdíl v cenových hladinách je asi 650 tisíc korun. Rada doporučila věc předložit k projednání zastupitelstvu, proto tady máte před sebou jednovariantní tisk s návrhem na schválení záměru směnit bytovou jednotku a vlastně získat doplatek za to, oč je naše jednotka ve vyšším ocenění. Děkuji, pan předkladatel ještě doplní. Tak pardon, ještě než předáme slovo žadateli, kterého poprosím, aby si vzal teďka místo vedle paní Dubské v rámci svého vystoupení, tak jenom chci upozornit, že tato záležitost byla projednávána i na komisi majetku, která tuto směnu podpořila. Děkuji. S poznámkou paní kolegyně Antalová. Jo, já se omlouvám. Dobrý den, já bych chtěla poprosit pak 5 minut na kluby, až bude ukončená rozprava. Děkuji. Ano, děkuji. Nyní je tedy přihlášen z řad občanů pan René Pavlů, který tuto žádost, na jejímž základě tento materiál vznikl, městské části adresoval. Pane Pavlu, máte slovo. Děkuji. Paní starostko, vážení zastupitelé, obracím se na vás se žádostí o směnu dvou bytů. Většina z vás zná kauzu buď z komise majetku, někteří z jednání rady. Pro ostatní, kteří se k tomu nedostali, mám krátké shrnutí. Jsem majitelem bytu na adrese Jungmannova 3, Praha 1, ve 3. patře. Jedná se o plně zařízený byt, který byl v roce 2021 rekonstruován a k bytu přiléhá obrovská terasa, která je sice společná, nikdo na ní v domu nechodí. Na bytě nejsou žádné nedoplatky a energetické, ekonomicky nenáročný díky situování. Zadním traktu je velmi klidný. Po případné výměně je okamžitě k nastěhování. Tento byt bych rád vyměnil za byt na adrese Všehrdova 7. Byt ve Všehrdově ulici velmi dobře znám. Do svých 28 let jsem žil společně s matkou a moje matka v tomto bytě i dožila. Z toho je celkem jasné, že mám k tomuto bytu i citový vztah. Byt je situován ve zvýšeném, nepodsklepeném přízemí a od roku 2021 je zcela prázdný a je nevybavený. Do bytu bude díky špatně provedené rekonstrukci v roce 2009 potřeba investovat. V některých částech opět zlíná vlhkost, kde před povodněma byla nějakých 14, po povodních 24%, po rekonstrukci 8. Nyní už jsem zase naměřil nějakých 12. To jenom proto, že tam občas jdu a vyvětram. Ten byt je jinak tak nějak celkem nehlídaný.
povolených je, či přijatelných, bývá 5%. Jedná se o dům, který je z velké části vystaven z opuky, to znamená plačícího kamene. Přesto tento dům mám rád. Rozdíl v ceně určený znaleckým posudkem bych okamžitě doplatil. Ve společenství vlastníků jednotek nemám na této adrese žádné nesrovnalosti, byt nehodlám po případné výměně v žádném případě prodat. Případné otázky rád zodpovím a děkuji za pozornost a budu doufat ve šťastné hlasování. Děkujeme, pane Pavlu. Dále je přihlášen do diskuse pan kolega Kučera. Prosím. Děkuji. Já tady vlastně přístup pana Pavlu jako rozumím mu, ale trošku ve mně budí otázky ty znalecké posudky. Už jsme se tady setkali s vlastně s celkem rozptylem u různých znalců. Myslím, že pan Bodeček v tom má asi hodně zkušenosti, možná by nám mohl říct, co, mně by mohl říct, co si myslí o znaleckých posudcích. A vzhledem k tomu, že ten doplatek vlastně vychází z toho rozdílu znaleckých posudků a může to být vlastně v rámci chyby, tak já bych vlastně ocenil, kdyby pan Pavlu trošku jako nám dal jistotu a tu částku nějak navýšil, třeba zaokrouhlil nahoru na milion nebo něco v tom smyslu, abychom měli jistotu, že prostě tady jako potom nezjistíme, že některý ze znalců má o 10% nižší prostě své cifry než jiný nebo něco takového. Právě vím, že pan Bodeček se v jiných případech tomu věnoval detailně, tak až ta moje obava není úplně jako lichá. Děkuji. Dále je přihlášena paní kolegyně Klasnová, prosím. Krásné dopoledne, děkuji za slovo. Já naprosto také rozumím žadateli po té lidské stránce, protože se i známe vlastně z malé strany, potkáváme se někdy na kampě. Na druhou stranu je to velmi jakoby nestandardní záležitost, protože co se pamatuju, a co, to jsem teda roky v komunální politice, tak mám pocit, že jsme podobnou kauzu neměli. Tak já se chci jenom jakoby ujistit, jestli by nám mohla paní Dubská říci, jestli takovéhle směny se někdy v minulosti realizovaly, případně za jakých jakoby okolností. A bohužel i přes ty záruky, které tady byly řečeny, to jenom tady mám potřebu říct, proč já pro tu ruku nezvednu, tak je skutečně to, že to je velice jakoby nestandardní záležitost z mého pohledu. Trošičku se i bojím, že by to mohla být jako taková jako návodná situace pro některé jiné žadatele. Byť jako samozřejmě říkám, po té lidské stránce vás naprosto chápu a vím, že skutečně s tou malou stranou zpětý jste, ale v tom hlasování se zdržím z toho důvodu. Děkuji. Děkuji. Dále je přihlášen pan kolega Bodeček, prosím. Pardon, pane kolego Bodečku, zareaguje na otázku. Omlouvám se, paní magistra Dubská, prosím. Já bych jenom krátce odpověděla paní Klasnové. Hledali jsme to už při jednání rady spolu s paní vedoucí Valíčkovou. Žádnou obdobnou směnu jsme cirka za posledních 10 až 15 let nenašli. Docházelo ke směně pozemků, ale byt za byt si nevybavujeme. Hledali jsme to a informovali jsme o tom radu. Děkuji, nyní tedy pan kolega Bodeček. Děkuji za slovo, paní starostko. Tak nejprve zareaguji na Petra Kučeru. Není tajemstvím a já už jsem něco prezentoval vlastně na jednání rady a i René Pavlu se to ode mě dozvěděl. Jsem rád, že materiál je doplněn. Mě překvapilo, že znalci do znaleckých posudků nedali fotografie. Pak jsem se dozvěděl, že teda znalci nebyli v těch bytech, což údajně jako nemusí. Mně se to teda moc nepozdává, ale moc krát děkuju za doplnění těch fotografií. Já jsem měl připravenou otázku a na tu už René Pavlu odpověděl, jestli opravdu a mě vlastně stačí, když to bude vlastně v stenozáznamu, že neplánuje, že tu bytovou jednotku v té Šehrdové prodá, protože čistě teoreticky by se mohlo stát, že třeba v tuto chvíli by byl i zájemce o tu bytovou jednotku. Mě spíš zajímá, a to je spíš dotaz na majetek, na odbor majetku, jestli máme zjištěny nějaké informace vlastně od vedení SVJčka. Mně jde teď o to, jestli ta adresa Jungmanova je velmi dobrá, je to vlastně adresa naproti naší radnice, jestli tam třeba nejsou Airbnb, jestli tam není vlastně hluk, jestli my v podstatě, pokud tam někoho přestěhujeme do toho obecního bytu, tak jestli tam bude vlastně komfortní bydlení.
Tím, že se tady známe na Praze 1, známe Reného Pavlu, tak máme jistotu, že to člověk, který opravdu tady vyrůstal a je naším občanem Prahy 1. Já děkuji Ivce Antalové za to, že si vzala 5 minut na kluby, protože my se opravdu v rámci klubu budeme bavit o tom, jak budeme hlasovat, a jenom je důrazně jsem chtěl teď tady říct, že my teď hlasujeme o záměru. Jo, nikoli o vyhodnocení toho záměru, vyhodnocení záměru tady budeme mít ještě jednou. A nerozumím teda jedné věci, a to je teda té terase. Vnímám to teda teď tak, že tu terasu můžou používat vlastně všichni vlastníci, nikoli jenom ten vlastník tady tohoto bytu. Čili otázka zní, jestli ta terasa je součástí vlastně kupní smlouvy, nebo bude součástí kupní smlouvy. Jo, René už odpovídá, že ne. Dobře, děkuju. Děkuji, dále se hlásí pan kolega Burger, prosím. Dobré dopoledne, dámy a pánové, no kdyby maminka René Pavlu ten byt před 10-15 lety privatizovala, tak to tady dneska neřešíme. V podstatě by to šlo tím svým dědickým způsobem, z nějakého důvodu, i z technických důvodů se tady tomu nestalo. Mě překvapuje v podstatě, že městská část, která sama zadala posudky, tak v rámci zastupitelstva ty posudky zpochybňuje. Tak jako, kdyby to zadala druhá strana, tak bych to chápal. Ale já si osobně myslím, že my jsme tady také od toho, aby jsme zajišťovali spokojenost občanů Prahy 1, a myslím si, když René Pavlu bude spokojen, tak já mu to přeju a rád umožním, aby byt, který byl od roku 21, jak tady bylo řečeno, vůbec neobsazen, nevyužíván, tak aby se vyřešil, a na druhou stranu městská část mohla v podstatě manipulovat s bytem v Jungmannově ulici, který přesně vyhovuje v rámci bytů, které jsou dodány profesí nebo podobně. Děkuji. Děkuji, dále přihláška. Paní magistra Dubská zareaguje, prosím. Já se omlouvám, chtěla reagovat ještě na pana radního Bodečka. Ve znáckém posudku na Všehordovo 440 strana 5 prohlídka byla provedena dne 8.4.2024. Ve znaleckém posudku na Jungmannovu 13 není sice uvedený datum, ale je tady odstavec dokumentace a skutečnost. Odrážka jedna z těch skutečností je skutečnosti zjištěné při místním šetření. Pak si myslím, že znalec ty jednotky navštívil. Já jenom doplním, že se mnou tam pan znalec byl, jo, toho jsem si sám vyžádal. Děkuji, nyní tady pan kolega Motl. Děkuji za slovo. Já teda osobně tuto věc podpořím, poněvadž si osobně myslím, že naše dlouholeté sousedy, nedej bože ty, kteří tady žijí od malička, nějakým způsobem se aktivně spolupodílí na veřejném životě a na tom, že se ještě neodstěhovali a chtějí tady bydlet nadále, tak pro mě teda René Pavlu je jedním z těchto osobností. A už jenom z těch důvodů, co tady řekl kolega Burger, tak samozřejmě i ta citová vazba k tomu bytu té maminky a to, že tam vyrůstal a další věci, je pro mě zárukou toho, že se k tomu bytu bude chovat dobře, zcela jistě si myslím, nebudu mluvit za něho ani za nikoho, ale jenom si to myslím, že ho neprodá, protože má nějakou citovou vazbu, a chápu i tu směnu. A městská část Praha 1 z mého pohledu získá zrekonstruovaný byt, který může i hned pronajmout dalšímu rezidentu, který se může nastěhovat nebo žádá o byt. A ten byt, který je v té směně, to znamená ten, který získá René Pavlu, tak není zrekonstruovaný, je dlouhodobě prázdný. Tudíž teda si troufám říct, že by měla městská část právě z péči řádního hospodáře už dala mnoho opravit a dát na pronájem dalšímu rezidentu, tak toto vše urychlíme z mého pohledu. A já to teda podpořím. Děkuji, dále. Já se obávám, pane Pavlu, že takhle nejde reagovat. Pokud chcete hovořit, musíte se přihlásit jako každý jiný. Přihlášený dále pan kolega Ulm.
Dámy a pánové, dobrý den, paní starostko, děkuji za slovo. Já bych potvrdil slova pana Burgera, pana Motla. My jako klub budeme hlasovat společně pro směnu. Dále přihlášen pan kolega Lachman. Děkuji, mě by jenom zajímalo, proč je ten byt 3 roky prázdný, jak je to vlastně možný, jak to hospodaříme tady. Dále je přihlášen pan kolega Bodeček. Tak já děkuju Kateřině Dubské za dovysvětlení, tak ty informace tady, které jsem dostal, tak nebyly tím pádem, nebo nezakládaly se na skutečnosti, tak já se jenom chci zeptat, ty fotky, které jsou součástí toho tisku, tak jsou doplněny znalcem. Jsou vaše fotky, ne? Ty fotky udělal pan Pavlu. Tak já jenom jestli bych mohl poprosit, jestli by potom do toho vyhodnocení záměru mohly být fotografie toho znalce, takový ty klasický i s tím datem, kdy to pořídil. Děkuju. Děkuji. Nemám další přihlášené, ale vzhledem k tomu, že paní kolegyně Antalová požádala jako předsedkyně zastupitelského klubu o přestávku před hlasováním, proto tedy ukončuji diskusi a vyhlašuji 10-minutovou přestávku před tímto hlasováním. Sejdeme se tedy v 11:10. A dříve, než se rozběhnete, tak si vás dovolím požádat moment a připomenu to znova těsně před obědem, dříve, než odejdeme na oběd v těch 13 hodin, že bychom se všichni sešli venku nebo nahoře, necháme si říct, kde bychom si jako zastupitelstvo kompletně udělali fotografii, když už tady ty fotografie máme.
Kolegové, prosím, zaujměte svá místa. Pauza uplynula. Budeme se věnovat dokončení tohoto bodu. A dříve, než zahájíme hlasování, má ještě závěrečné slovo pan kolega Heres jako předkladatel. Tak dámy a pánové, já bych tady jenom chtěl uvést na pravou míru záležitosti, které tady vznikl dotaz v rámci toho, jak dlouho byt byl volný před jeho dalším nakládáním. Nicméně u tohoto bytu probíhalo dědické řízení a o tom se obdrželo tento byt v dubnu roku 2023. Vzhledem k tomu, jak vidíte na těch fotkách, jak tam je udělaná kuchyně, plánovala se změna dispozice tohoto bytu s tím, aby se kuchyně rozšířila předtím, než by byl dán k dispozici našim občanům. Nicméně v mezidobí přišla žádost od pana Reného Pavlu a proto je to zde k projednání. Takže žádné zásadní dlouhé zdržení v rámci tohoto bytu a jeho neobsazení dle mého názoru ani nenastalo. Děkuji. Nyní tedy budeme hlasovat bod, který máte ve svých materiálech pod číslem 20, jak jsme si o něm diskutovali v usnesení, tak jak je nám předloženo. Hlasujeme nyní, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Děkuji, pro 16, proti nikdo, 8 se zdrželo a 2 nehlasovali. Tento návrh byl přijat. Pokračujeme v jednání bodem číslo 3, přidělení finančních prostředků. Omlouvám se, pane Pavlu, prosím. Já chci jenom poděkovat, nic víc. Děkuji. Děkuji. Dále tedy... Na okraji si dovolím poznamenat, že to je zatím záměr směny. V pořadí máme přidělení finančních prostředků v rámci dotačního programu městské části Praha 1 oblast zdravotnictví pro rok 2024 oblast B. Předkládá pan kolega Michal Miller a má slovo. Dobrý den, kolegové, vás zdravím zase po delší době a požádal bych vás o podporu tedy k tisku, který jsem si dovolil předložit zastupitelstvu a týká se grantů ve zdravotnictví, konkrétně v oblasti B, kde se vlastně komise, která rozhodovala o rozdělení grantů, usnesla na rozdělení na 4 části, s tím, že vlastně úspěšné žadatele máte v příloze. Po změně zákona, která platí od nového roku, jsme teoreticky s částkou v takovém rozsahu, že bychom se vešli do usnesení rady, nicméně vzhledem tomu, že se ty pravidla připravovaly vlastně ještě před koncem roku, tak to bylo navrženo podle starých pravidel, to znamená o částce 100 000 korun v tuhle chvíli by fakticky mělo rozhodovat zastupitelstvo. Proto bych vás požádal o podporu. Děkuji. Děkuji za předklad. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Nevidím žádných přihlášených, proto diskusi uzavírám a budeme hlasovat usnesení tak, jak je nám předloženo. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel, hlasujeme nyní. Pro 27, proti nikdo, nikdo se nezdržel a hlasovali všichni. Děkuji vám. Nyní se dostáváme k bodu číslo 4, smlouva o spolupráci při provozu bike sharingu na území hlavního města Prahy a o udělení souvisejícího úplatného souhlasu se zvláštním užíváním veřejného prostranství. Vážení kolegové, tento materiál si vám dovolujeme předložit s panem kolegou Rivolou. Já si rovnou na začátek dovolím k tomu říct pár slov. Každé
jednání a každá diskuse, kterou jsme s panem kolegou Rivolou vedli na různých úrovních, měla jako základní kámen usnesení z října minulého roku tohoto zastupitelstva, které se naprosto jednoznačně vyjádřilo k tomu, že městská část si nepřeje provoz koloběžek na svém území, nebo to považuje pouze za turistický plezír a nikoli za vítanou variantu dopravy, ekologické dopravy ve městě. Nicméně vzhledem k tomu, že jednání s provozovateli primárně vede hlavní město a jednáním byla pověřena technická správa komunikací, jsme nyní postaveni před materiál, který technická správa komunikací adresovala mně dopisem, a sice návrh smlouvy, která by měla bike sharing v celém městě nějakým způsobem reglementovat. Pro nás důležité je to, že jsme vyzýváni k tomu, abychom vznesli připomínky k tomuto dopisu, respektive k té smlouvě, která byla dopisu přiložena. A my bychom rádi, aby i celé zastupitelstvo s tímto materiálem bylo seznámeno. Jakkoliv v okamžiku, kdy ten dopis přišel, byl postoupen radě a rada požádala své komise bezpečnosti a dopravy zejména, aby materiál projednali a vyspecifikovali již některé připomínky, které by neměly být pominuty. Přesto jsme přesvědčeni o tom, že aby nedošlo k opominutí nějaké připomínky v rámci těchto kroků, je vhodné projednat tento materiál zde a budeme žádat pana kolegu Rivolu, tak je alespoň formulováno usnesení v tuto chvíli, aby připomínky, které vzejdou z tohoto pléna, do toho byly též zapracovány. Uvědomujeme si, že formulovat připomínky v tuto chvíli na tomto místě je samozřejmě velmi obtížné, nicméně materiály jste měli nějakou relevantní dobu dopředu. Doufáme tedy, že své připomínky jste k tomu již mohli alespoň částečně naformulovat. Pokud tomu tak není, tak samozřejmě, a jistě to pan kolega Rivola tady potvrdí, je připraven s vámi ty připomínky, když tady budou nadneseny v nějaké obecnější formě, dále prodiskutovat, tak abychom to do inkriminovaného termínu stihli odeslat. Odeslání toho materiálu směrem k hlavnímu městu, respektive TSK, je 30. května. Čas tedy poměrně napjatý, proto vás prosím o intenzivní spolupráci v této věci. Je to záležitost, která se skutečně týká celé městské části a myslím, že to je záležitost, která je napříč celým zastupitelstvem. Není to věc, která je koaliční proti opozici nebo obráceně, ale je to věc, která je zájmem skutečně celé koalice, tak jak bylo vyjádřeno o ním hlasováním z 10. měsíce loňského roku. Tolik tedy obecně. Já možná k těm konkrétnějším věcem bych požádala pana spolupředkladatele Rivolu, jehož je to gestce, a ten vás seznámí s těmi detailnějšími technickými záležitostmi. Pane kolego Rivolo, máte slovo. Dobrý den, já bych chtěl jenom k tomu připodotknout, že na tu smlouvu jsme čekali skutečně docela dost dlouho. Máme tady konečně předložen její návrh. Mě tam vadí několik základních věcí, a to je, že ve smlouvě není uvedeno to, co jsme projednávali celý ty měsíce, a to je, že každá městská část by si za nás měla určovat rozmístění jednotlivých možných parkovišť, v našem případě na Praze 1 pro kola, nikoli v koloběžky, protože koloběžky jsme si odsouhlasili, že na území Prahy 1 nechceme, aby tady parkovali. To znamená, že počet i umístění parkovacích míst, aby jsme si určovali my, aby jsme si určovali zároveň i počet jednotlivých zařízení na daných parkovištích, to znamená maximální počet,
a teda určovali i typ. To ve smlouvě smlouva neobsahuje, to je náš základní požadavek. Další, to bylo i projednáno a odsouhlaseno na minulý týden na komisi dopravy. Další zajímavý požadavek byl, že by skutečně veškeré zařízení, které jsou na elektriku, byly vypnuta v určitou hodinu a zapnuta v určitou ranní hodinu, aby skutečně tady nebyly ty noční závody, které se tady organizují pomalu denně. Takže to by přineslo taky k uklidnění, protože mechanický vozidla samozřejmě jsou v jiném režimu než ty elektrický. Takže to byly základní připomínky z dopravní komise a já bych byl hrozně rád, kdyby skutečně jsme se pobavili o tom, aby jsme dali naprosto jasné požadavky za Prahu 1, protože z mýho pohledu Praha 1 je nejpostiženější tímhle půjčovnama, protože je pravda, že ještě Praha 2, částečně Praha 3, 4 a nahoře Praha 6 mají s tím problém, ale skutečně největší problémy, které jsou, tak jsou na území naší městské části. Takže si myslím, že skutečně my bychom měli mít šanci ty největší, ty nejdůležitější připomínky si prosadit. Mám to zpracovat do 31.5., takže moc času na to není, ale říkám, už to proběhlo bezpečnostní komisí a komisí dopravy, takže už nějaké poznatky máme a budu velice rád, že za každou připomínku, která bude, kterou zaslechnu i tady, děkuji. Děkuji, nyní tedy otevírám rozpravu a přihlášen je pan kolega Bureš. Děkuji za slovo, dobrý den kolegové. Jsme u věci, která aspoň věřím je apolitická a jsme po dlouholetých zkušenostech na jedné lodi. Já jsem se snažil brát to tak trochu z historického pohledu. Máme nějaké zkušenosti se sekvémi, s pivními koly, zažili jsme, jak se tlačí, co je akceptováno a z toho důvodu jsem napjatě čekal na výsledek práce téměř roční TSK. Musím konstatovat, že za mě je to naprostá tragédie, obzvlášť i v těch doprovodných dopisech, že naprosto rezignovali na to, aby se řešil ten nejenom parkování, ale podstatný problém bezpečnosti. Prostě tam suše napsali, to je problém policie a nás to nezajímá. Já si myslím, že jestliže ten problém někdo eviduje, no tak nesmí dále povolovat prostě, že tohle je nic jiného než legalizace. Dovolím si přednést komplexní pozměňující návrh, který by mohl zajistit, a jsou tam promítnuté ty skutečnosti, vidím, že to ne všechny zajímá, toho, co zaznívá na různých komisích a toho, co bychom chtěli. To usnesení by mělo umožnit paní starostce a panu radnímu Rivolovi víceméně tlačit na zastupitelstvo a mít proto nějaký podstatný mandát. Jinak upozornění 30.5. už je termín prvního jednání nad předtím zaslanými připomínkami. Jestli jste si ten dopis přečetli a hlavně ty doprovodné informace, není to, že se mají zaslat do 30., ale 30. už je svoláno první jednání nad těmi připomínkami. Takže za mě je nejzazší termín 28. úterý. Pozměňující návrh, který načtu a který bude pak i promítnut, je, možná, že by Vlaďka to mohla rozeslat pak mailem na zastupitelstvo, ta diskuze bude delší, je, že zastupitelstvo konstatuje, že považuje výsledek té roční práce za nedostatečný, protože předložený návrh neřeší problematiku té bezpečnosti jízdy po chodnících a tak dále. Za druhé konstatuje, že navrhovaná smlouva o spolupráci neumožňuje to, co říkal kolega Rivola, jednotlivým městským částem určovat počet a místa ve veřejném prostoru, kde budou ta sdílená, komerčně pronajímaná kola a koloběžky parkovat. Opakovat konstatování, že setrváváme na stanoviscích schválených usnesením UZ230103 a to druhé UZ230106, kterými jsme se opakovaně vyjádřili. Ale teď to nejdůležitější, zastupitelstvo navrhuje, aby schválilo, že s ohledem na očekávanou neakceptaci jasného postoje městské části Praha 1 dle textace doprovodného dopisu TSK ze dne 25. dubna k návrhu té smlouvy,
Jako zásadní schvalujeme následující připomínky. A ta je, že na území městské části Praha 1 bude stanoveno, tady je to k diskuzi, proto je tam cirka, já jsem bral ta místa podle i té mapy a bylo jich 75, které kromě vlastních dopravních prostředků uživatelů, to znamená občanů nebo majitelů kol a tak dále, smějí v rámci bike sharingu využívat jen dopravní prostředky firem, jejich služba je v rámci systému mobility integrovaná do aplikace PIT Lítačka a jsou pronajímaná jejím prostřednictvím, tedy je smí využívat jen držitelé aplikace PIT Lítačka a jen prostřednictvím té aplikace PIT Lítačka. To znamená, ty, co skutečně jsou zahrnuté do toho a co používají občané, koukal jsem se na ty statistiky, a občané Prahy to skutečně využívají prostřednictvím Lítačky. A za druhé, pro všechny ostatní dopravní prostředky v rámci bike sharingu, tedy komerční služby pronájmu dopravních prostředků, budou na území městské části Praha 1 zřízena místa na hranici městské části Pohořelec, u Bruských kasáren, Újezd, Mánes, Karlovo náměstí, Vinohradská, Bolzánová, na Florenci, Starkova, Dvořákova nábřeží, tak, aby bylo možné komerčně zapůjčené dopravní prostředky nepronajímané prostřednictvím aplikace PIT Lítačka na hranici městské části odložit a po centru města se pohybovat bezpečně pěšky či MHD. Potom je to konstatace, že považujeme za velmi měkké ustanovení článku 2 práva a povinnosti, tam, jak jsou takové ty pokuty, což je až směšné, to, co teda vypadlo. A následně, že vyjadřujeme stanovisko, že v případě odložení dopravních prostředků mimo určená místa dle bodu 4 tohoto usnesení bude tyto odklízet na vlastní náklady městská část a vydávat je zpět vlastníkovi dopravních prostředků proti úhradě nákladů za úkon a uskladnění. Policie nám potvrdila, že to bude možné, když to bude i takhle deklarováno. A potom jenom uložení připravit a odeslat ty připomínky do 28.5., a uložení panu radnímu, aby nás na každém jednání zastupitelstva teď jako pravidelný bod informoval, byť by řekl, že se po dobu mezi zastupitelství nic nestalo, tak ale aby jsme věděli, co se děje. Toto bude ten komplexní pozměňující návrh a pak do diskuze ještě se vyjádřím. Děkuji, dále je přihlášen pan kolega Bodeček. Děkuji za slovo, paní starostko. Já se pokusím být velmi stručný, protože na rozdíl tady od předřečníků nejsem takový odborník na dopravu, ale jsem rád, že můžu říct svůj vlastní názor, který myslím si, že už tady na zastupitelstvu jsem jednou prezentoval. Jinak děkuji paní starostce i Vojtovi Rivolovi, že tou záležitostí se zabývají a vím, že je to prostě strašně těžký, protože si pamatuju, že na začátku volebního období byla komise dopravy, kde byli zástupci právě těch společností, kteří provozují ty elektrokoloběžky, a pamatuju si velmi dobře, co bylo slíbeno a nebylo do dnešního dne realizováno. Za mě osobně, jestli teda mohu říct svůj vlastní názor, elektrokoloběžky prostě do toho centra nepatří, elektrokola a kola. Ano, mně osobně by se líbilo vymezení prostě hranice pro parkování těch kol a elektrokol. Myslím si, že by měla být mapička prostě v mobilu pro uživatele tady těchto kol a elektrokol. Tam, kde prostě nebude možné odložit kolo a elektrokolo, tak uživatele ta mapička navede na místo, kde toto kolo a elektrokolo bude moci odložit, a do té doby, dokud se nenajde vhodné místo, tak se strhávají peněžní prostředky z účtu. Nestane se to, co se děje teď, kde jsou vyhrazeny místa a ty místa jsou přeplněná. Vždycky každý to místo by mělo být podle mého pohledu vymezeno pro určitý počet tady těchto kol. Já mám vlastní zkušenost z Říma. V Římě mi skutečně, když byl ten prostor přeplněný, tak mě neumožnilo to kolo uložit vlastně na to vymezené místo a strhávalo mi to peníze prostě do té doby, dokud jsem to vlastní místo nenašel. Něco jiného je samozřejmě Řím a něco jiného je Praha. Ten Řím je samozřejmě velmi široké oproti Praze, tam se zkrátka nestane to, že pojedete tou koloběžkou do Vatikánu a kdekoliv ve Vatikánu si to kolo odložíte. Zkrátka budete hledat takové místo, které je tomu předurčeno. Takže to za mě, nicméně děkuju za předklad i tady toho protinávrhu. Já podpořím samozřejmě všechno možné,
proto, aby vlastně tato záležitost byla nějak jako napravena. Nicméně my musíme pohlížet i trošku takticky, protože já mám trošku obavu z toho, že v momentě, kdy my jako městská část Praha 1 přijdeme na hlavní město Praha, tak bych byl velmi nerad, aby jsme se dostali do stejného stavu, jako když se řešil průjezd centrem. Předpokládám, že se budou brát v potaz vlastně reakce všech městských částí a připusťme si, že ti provozovatelé těch koloběžek asi jim bude zkrátka vadit to, když by ty koloběžky, myslím tím elektrický, neprojížděly samotným centrem. Takže jenom prosím, mysleme i trošku takticky, ale každopádně já podpořím jakýkoliv vlastně návrh, který bude směřovat pro to, aby tady nebylo v tom našem centru to, co tady teď je už několik let. Děkuji. Dále je přihlášen pan kolega Ludvíček, prosím. Dobrý den. Já jen pro pořádek, už tady bylo řečeno mnohé od Richarda i od Vojty, ale vzhledem k tomu, že jsem členem obou komisí, jak bezpečnosti, tak dopravy, tak bych rád jenom shrnul věci, které se tam odehrály. Minulé pondělí proběhla komise PECO a skoro hodinu jsme se tam bavili a přijali jsme 3 usnesení. Jedno z nich je přesně to, co říkal tady Richard, že komise BECO považuje výsledek téměř roční práce TSK za nedostatečný, protože například smlouva neřeší problematiku konkrétní jízdy na chodnicích a tak dále. Za druhé, že komise BECO doporučuje radě městské části předložit tento materiál k projednání na zastupitelstvu, což se teď děje, to je ten bod. A hlavně s ohledem na ty schválená usnesení, které byly loni schválená, která jsou platná ze 17.10. UZ23 a tak dále. A třetí bod, který byl schválen na komisi bezpečnosti, byl ten, že s ohledem na zhoršující situaci u provozu půjčovaných kol doporučuje komise BECO jednat dále s cílem rozšíření omezení nabízení pronájmu parkování i provozu i na komerčně provozovaná kola. Komerčně provozovaná kola. Toto bylo schváleno a ve čtvrtek proběhla komise dopravy. Tam v podstatě jsme diskutovali možná ještě díl než hodinu a čekejte, teď mě to někde uteklo. V podstatě, co se týče, teď to mám, výborně. Takže tam byly navrženy 4 usnesení, z toho 2 důležitá byla schválená, a to jedno z těch důležitých bylo to, co říkal Vojta Rivola, že komise DOKO konstatuje, že navrhovaná smlouva od TSK neumožňuje jednotlivým městským částem právě určovat ty místa a počet. A druhý usnesení, které bylo schváleno, bylo komise DOKO doporučuje a tak dále. Stejný usnesení, jako bylo na té bezpečnosti, to znamená dodržovat platné usnesení z toho loňského roku. A to, na čem jsme se neshodli, bylo to, co bylo odhlasováno na komisi bezpečnosti, a to je to, že TSK více než rok připravoval smlouvu a nejsme s tím úplně v pohodě. A čtvrtý bod, který taky nebyla shoda, tak to bylo o tom, že se to nebude rozšiřovat na kola, jo? Takže to je jenom rozdíl. Jinak obě komise jednoznačně konstatovaly, že bike sharing na území Prahy 1 nechceme, je to vyloženě nebezpečný a ten návrh, který přečet pan radní Bureš, určitě budu podporovat. Děkuju. Děkuji. S poznámkou pan kolega Lamberty. Děkuji, paní starostko. Prosím před ukončením rozpravy 10-minutovou přestávku na kluby. Díky. Ano, děkuji. Dále je přihlášen do diskuse pan kolega Lachman. Prosím, máte slovo. Tak děkuji. Já musím k tomu všemu, co tady zaznělo, trošku smutně konstatovat, že dnes je to 251 dnů od toho našeho prvního usnesení, to, které ještě zmiňovalo památkovou rezervaci. A zaznívají tady vlastně výtky k TSK. No, ono tak trošku to ilustruje ten fakt,
že součástí toho dnešního tisku není žádný dopis, oficiální dopis městské části rady, která by oslovila hlavní město nebo jakýkoliv orgán nebo TSK a sdělilo, na čem trvá Praha 1. Možná, kdyby se to stalo, tak tady teď nemusíme tu smlouvu narychlo doupravovat a řešit, že tam něco není. Chybí tam dost něco zásadního a my chceme, stejně jako zaznělo na komisi dopravy minulý týden, jak už tady říkal pan Ludvíček, že ta smlouva by se měla víceméně změnit tak, abych to řekl co nejjednodušeji, abychom si mohli určit počet, místa a druh, což znamená, že v kombinaci s tím, že trváme na našem usnesení, což ani nejde netrvat, pokud není zrušeno, tak to znamená, že koloběžky ne, kola samozřejmě ano. Ta smlouva řeší bike sharing jako takový, což bike znamená primárně kolo, takže není potřeba nic rozšiřovat, protože ta smlouva prostě řeší půjčování kol a koloběžek. Jak si vyřeší koloběžky, jaká městská část, to je na nich, my trváme samozřejmě na svém. A já bych se chtěl dost ohradit proti různým jako tendencím tady házet do jednoho pytle kola a koloběžky. Kola jsou jasnou součástí moderní aktivní mobility a je potřeba podpořit jejich provoz co nejvíc a to hlavně zejména veřejného prostoru, prostupnosti toho města, různých cyklů, obousměrek a tak dále, aby bylo je možné používat a aby nejezdil nikdo po chodníku. Koloběžky, jak víme a tisíckrát už jsme si to konstatovali, jsou turistická atrakce převážně a samozřejmě to, že tam nic není, protože samozřejmě město o tom tak nějak vědělo, co se tady jsme si usnesli v září, tak to, že tam nic není, tak to samozřejmě určitě budou nějaké tlaky na hlavní město, aby tam taková věc nebyla, aby ta možnost tam nebyla, protože v momentě, kdy nemůžete provozovat koloběžky na Praze 1, tak asi nemá smysl je provozovat v celém městě, protože ty turisti budou jezdit po Žižkově, po Vinohradech a tím to skončí. A ta atraktivita toho dopravního prostředku klesne až skoro na nulu, protože přece jenom ty turistické cíle jsou z velké většiny právě u nás v centru. Takže bych chtěl poprosit, abychom se tady teď nepouštěli do tak jako obsáhlého tématu, jako jsou kola jako taková, ve smyslu, že najednou je tam budeme narychlo přihazovat nepřipravenými usneseními, nepromyšlenými, protože bike sharing jako takový, a teď z toho vyčlenuju pomyslně ty koloběžky, tak je prostě skutečně jako celoměstské téma. Není to prostě věc, kterou tady někdo jede jenom kousek za roh. Dá se tím přepravovat přes celé město, přepravuje se stále víc lidí na kole a je to dobře, protože potom nám ubývají jak v MHD, kde se uvolňují místa pro ty, kteří jezdí autem, protože co si budeme povídat, primárně asi ti, kteří opustí auto, tak budou mířit spíš nejdřív do MHD, než rovnou na kolo, protože zatím jsou ty cesty po Praze často trošku pro sebe vrahy, což bychom my měli primárně zlepšovat v tom centru. Děkuji. Děkuji, dále je přihlášen pan kolega Burger, prosím. Tak když se posloucháme diskuzi, tak co z toho vyplývá? Dva členové rady předloží materiál, následně jsou překvapeni pozměňujícím návrhem dalšího člena rady a u nás to vyvolá otázku, co na té radě vlastně děláte, když to takhle to tady předkládáte. A samozřejmě uvědomme si, já si nemyslím, že technická správa komunikací zatím je organizací, který by tak stálo, bylo na srdci, jakým způsobem žijí občané v jednotlivých částech Prahy. Prostě nedokazuje to zatím svojí činností. A když se podíváte na to, jaký čas, tak někdy do konce května, pak se bude diskutovat a pro provozovatele je další sezóna zachráněna. Už to tady máme několik let. A že ta smlouva je zvláštní, to dokážu na dotazem na předkladatele v článku. V článku 6 této smlouvy, v článku 6.1 je povinnost provozovatele odstranit
koloběžku kolo do 24 hodin a v článku 6.2 do 240 minut. Tak co platí? Já tady jenom zareaguju úplně jednoduše. Vozidlo, které není způsobilé provozu, takže tam nějaký nedostatek spíš technického nebo jiného rázu, zatímco těch několik málo hodin se týká nesprávně odložených vozidel. To znamená těch, které prostě jsou někde odhozeny, způsobilé k cestě jsou, ale nejsou jenom odhozeny, a tudíž jakoby pro ten úklid města, aby se tím balastem neobtěžovalo město, tak je tam tento limit dán. To jenom jako při zběžném čtení, když chápu, že možná by to bylo možné vykládat i jinak, ale netroufala bych se to vnímat takto. Pan kolega Burger s poznámkou, prosím. Já teďka už jenom jako občan, paní starostko, mě je úplně jedno, z jakého důvodu na chodníku leží koloběžka, jestli má závadu, anebo ten vožralej blbec mu došly peníze. Celý ten problém je, že řešíme jenom část věcí. My neřešíme, jakým způsobem zamezit, aby ty uživatelé to nenechávali na chodnících. To je celý problém. Točíme se na detailu. Samozřejmě, jestliže to je mimo vyhrazené místo, tak v každém případě by se tam musela aplikovat ta hodinová lhůta, ale pokud je to v místě, kde se standardně parkuje a nelze to používat, tak je to zase o tom, pokud to správně vnímám, aby nebylo omezována ta šíře té nabídky, jo? Aby tam nestálo x nepojízdních kol, které potom vlastně redukují ten princip toho celého. Myslím si, že to je o tomhle, ale říkám, je to velice drobný detail. Byť ano, ďábel je skryt detailu. Pan kolega Čižinský, prosím. Já začnu poznámkami k tomu, co se zaznělo na úvod. Paní starostka zde řekla, že ten tisk je v zájmu Prahy 1. Tak to skoro naznačuje, jakoby ne všechno, co koalice navrhuje, bylo v zájmu Prahy 1. Jakoby koalice navrhovala a dělala i nějaké věci, které tedy v zájmu Prahy 1 a celé koalice opozice jakoby nebyly. A potom ještě poznámku na to, co říkal pan radní Rivola, že tedy se čekalo dost dlouho. No, vy jste neměli čekat, vy jste měli pracovat. Pokud je vaším programem, že čekáte na to, co uděláte SK nebo hlavní město Praha, tak to jste opravdu měli říct voličům před volbami, že toto bude náplní tedy vašeho tady vládnutí. Obecně v září 2023 se rozhodlo, co se má dělat. Rozhodlo se, že se bude postupovat podle metodického doporučení ministerstva vnitra a ministerstva dopravy z léta minulého roku. To usnesení bylo jasné, to je dokonce i předkládáno napříč spektrem, odsouhlaseno snad všemi nebo možná s nějakou výjimkou. Jo. A pak se to usnesení mělo realizovat. To se nestalo. Nic se nedělalo, čekalo se na to, co uděláte SK. A teď tedy, ačkoliv už jsme jasně řekli, co chceme, tak se to opět dává na zastupitelstvo a dokonce tady ještě s kritikou, že TSK, nebo tady navrhuje pan radní Bureš, navrhuje přímo konstatovat, že TSK, které nám vůbec nějak neodpovídá, že pracuje pomalu. Jo? To je skutečně absurdní. Takže vedení Prahy 1, které nepracuje vůbec, hodlá tedy konstatovat, že TSK v nějaké věci pracuje pomalu. Já ten tisk vnímám jako vysloveně v lepší formě přešlapování na místě, v horší formě vysloveně výsměch občanům, tak jako tady máte, že něco děláme, o znovu vám ukážeme, jak tady se hádáme. Jo. Ne, to se opravdu mělo odpracovat a vy to neděláte. A bohužel není to jenom tedy přešlapování, není to jenom nic nedělání, je to vlastně ještě zhoršení, protože opět zde ODSK dává do placu tedy regulaci i kol. Takže ODS tady hodlá tedy této své nečinnosti využít nebo zneužít k tomu, že spolu se snahou o regulaci koloběžek, se kterým je problém, se začne tedy zatrpčovat život i kolům sdíleným, se kterým problém není.
Já toto opravdu odmítám. Máme jasné usnesení, že máme se věnovat koloběžkám a není žádný důvod, aby teď tady ODS k tomu zkoušela připojit i tedy regulaci kol. A na tom materiálu mi právě vadí to, že ta smlouva nedává příliš prostoru pro to, aby se odlišila ta kola, se kterými není problém, od sdílených koloběžek, se kterými problém zásadně je. Jo? Kola, která užívají hodně, možná převážně občané, včetně občanů Prahy 1, od koloběžek, které užívají převážně, skoro výlučně, tedy pouze turisté, jako jakousi atrakci. To je opravdu, opravdu špatně. Děkuji. Dále je přihlášen pan kolega Bureš, prosím. Děkuji. Zkusme na chvíli skutečně odhodit to, že když mluví někdo jiný, tak a priori prostě neposloucháme a říkáme, to je blbost. Ten tisk byl jasně předložen právě proto, a je to tam i uvedeno, aby dnes padaly návrhy na pozměňující návrhy a aby jsme je probrali zde na zastupitelstvu za přítomnosti víceméně všech zastupitelů. TSK, které bylo pověřeno magistrátem, aby celou problematiku celopražsky vyřešila, to řeší a je jasně uvedeno, že řeší bike sharing, což je provoz kol a koloběžek. Je to tam mnohokrát uvedeno. Oni tím víceméně vracejí a ruší to, co udělala Praha 9, to, co udělala Praha 8, vyzkoušeli si na trojici nějaké varianty, více či méně funkční, tak to vše ruší. A převádí to prostě do svého systému souhlas se zvláštním užíváním míst za jimi daných podmínek, bez toho, aby městské části víceméně mohly do toho více zasahovat, tak jak i říkal pan Rivola. Otázka zní, chceme tedy hájit naše občany? Našli jste snad někde na Facebookích, v článcích, v diskuzích, byť jeden pozitivní komentář? No nenašli. Padá tady zase od kolegy Čižinského, ale to je klasický zase ten jeho syndrom z ODS. Naopak, to, že tam uvádím, aby mohli využívat na území městské části Praha 1 ty prostředky těch firm, které jsou zahrnuty v PIDu, no to jsou Rekola a Nextbike, to jsou kola, ty jsou zahrnuty v PIDu v lítačce. To znamená, že ten návrh jasně říká, nechme možnost parkovat kolům, to je to, co využívají i Pražané, méně turisté. A ty dvě firmy, které se nejvíce snaží to dělat dobře, jsou v PIT lítačce. Takže zjednodušeně ten návrh říká, kola pod lítačkou využívaná více občany Prahy, ano, ostatní ne. Vemte si to historicky, vyzkoušeli jsme doopravdy všechno. Dohodu, nastavování, nic nezafungovalo. Vznikla aplikace, provozovatelé následně odmítli zpřístupnit data, pan vedoucí ví, trávili jsme tím časy prostě v rámci Evropské unie, startupů, ten výsledek používají ve 4 městech po Evropě, jenom, a pozor, všude v těch městech ten Lime, Bolt a všichni ty data poskytli, jenom v Praze řekli ne. Nastavili se zóny s omezenou rychlostí, se zákazem parkování, po 14 dnech to bylo vypnuté. Přes všechny sliby. Policie požádala o předání dat při identifikaci pachatelů trestné činnosti. Odmítli. Já myslím, že jsme vyzkoušeli doopravdy všechno a každý vidí v ulicích dnes tu realitu. Já bych tak trochu čekal, že když se jedná o nějaké smlouvě a něco se připravuje, tak si většinou ta smluvní strana chová slušně, hele, už budeme mít smlouvu. Vždyť je to přesně naopak. Hele, smlouva ještě není podepsaná a rvou do Prahy denně další desítky a stovky koloběžek, kol všeho možného, aby to zahltili do maxima s tím, že to zlegalizuje víceméně ta smlouva, protože to bude jakýsi stav nula, který víme to, co reálně v ulicích je. No to přece nechceme dopustit. Toho se si přece museli všichni všimnout. Chvíli po té dohodě to fungovalo, a následně, podívejte se jenom tady naproti, tam se toho válí hromada, podívejte se tady do řeky, tam je toho naválený, naházený do řeky. To znamená, znova opakuju, já tím návrhem právě mířím tam, aby ta kola, která jsou používaná Pražany a těmi slušnějšími turisty, tam zůstala. Proto je uvedeno, a jestli to někdo netušíte, tak vám to opakuji, Rekola a Nextbike jsou plně zahrnuty v PIT lítačce. Jako jediné dvě firmy.
tudíž je naopak preferujeme, aby zůstali a mohli využívat všechna místa na území městské části Praha 1 společně s těmi civilními koloběžkami, ale všechna ta ostatní, ať zastaví na hranici městské části a chodí si pěšky. Protože tu nulu, kterou jsme si tady odhlasovali, když si přečtete ten dopis, můžeme na ní trvat, ale to je tak všechno, co můžeme. TSK nám jasně sděluje, nula neexistuje. No tak musíme vytvořit ze zkušenostmi historicky takzvaně technickou nulu. A to, co jsem načetl, je vlastně technická nula. Splnili jsme to, že místa nějaká deklarujeme, ale ve skutečnosti zabráníme prostě, aby zajížděli do toho centra města, protože to tam neodloží. Budou to moc maximálně projet a ono je to přestane brzy bavit, když budou muset jenom projet. Takže zkusme to nebrat skutečně politicky a zkusme v tom najít tu věc, chceme vyřešit problém. Nevsouvejte nám tady, že bojujeme proti kolům, když tam jasně vlastně dva významné provozovatele kol je zvýhodňují a nechávám je tam. A nebude to žádný trestný čin, že je zvýhodňujeme, odůvodníme to právě kvůli té lítačce, právě protože se to stalo součástí MHD. A pojďme se pokusit to vyřešit. Jasně, můžeme říkat, on nikdo nic nedělá a tak dále. TSK nám jasně oznámilo, že v pověření od magistrátu dostalo úkol a ten splnilo tímto způsobem, který sděluje, budete to mít tam, kde my řekneme, tečka. A my za to budeme vybírat peníze a tím jsme vyřešili problém. Je to něco jako historicky zóny placeného stání, které byly zřízeny proto, aby regulovali dopravu v centru. Pak si to převzal magistrát a udělal z toho jenom kasičku. A ten problém se ztratil. Smlouva o bike sharingu neřeší problém, s kterým se potýká Praha 1, to znamená válející se koloběžky všude, jízda po chodnicích, řeší jenom to, že začnou vybírat peníze. Prosím, zachovejme se v zájmu našich občanů. Přineste mi jednoho, který tady bude říkat, já to chci. Nechce to nikdo, tak to pojďme vyřešit. A znovu ty kola tam nechávám. Děkuji, pane kolego. Nyní je přihlášen pan kolega Miller. Prosím. Děkuji za slovo, paní starostko. Já si tady jsem napsal několik poznámek, tak jak jsem vnímal ty postřehy, jak tady běžela ta diskuze, tak možná začnu tím, než jako ještě řeknu, co jsem obecně k tomu chtěl říci sám. Já teda nevím, jestli všichni teda taky, ale já jsem se dostal dokonce až na stranu 2, teda té smlouvy při čtení, kterou jsme dostali, možná, že se to všem nepovedlo. A když vezmu článek 1, odstavec 1, 3 a přečtu hned ten úvod, pro účely této smlouvy se bike sharingem rozumí systém sdílení jízdních kol a koloběžek, které jsou poháněny buď lidskou silou nebo elektromotorem či jiným ekologickým udržitelným hnacím agregátem. Takže já teda nezdílím optimismus kolegy Lachmana v tom smyslu, že tato smlouva jako řeší kola a že jsme vlastně v pohodě a že máme trvat teda na té nule. Já si myslím, že to tak bohužel jako, že to tak bohužel není a že bychom měli opravdu teda jako dbát zvýšené opatrnosti a snažit se tu situaci nějakým způsobem řešit. Ten návrh, který tady přečetl kolega Bureš, tak vzešel z nějaké diskuze, tak jak my v té zlé motoristické straně ODS jsme se snažili jako nad tím nějakým způsobem aktivně přemýšlet a vymyslet nějakou regulaci, která by mohla fungovat, když je asi v tuhle chvíli z toho jednání, které ano, bohužel trvalo skoro rok, na magistrátě jasné, že to, co jsme tady navrhli, že chceme na území městské části mít nulu, co se týče sdílených koloběžek, tak prostě bohužel fungovat nebude. Já za sebe bych na tom samozřejmě dál trval, ale je potřeba samozřejmě se začít jako racionálně bavit o tom, jaké jiné jako řešení třeba taky jsme ochotní akceptovat, tak aby jsme aspoň nějakou regulaci tady byli schopní vyřešit. A za sebe se domnívám, že bez toho, aniž bychom nějakým způsobem my jako městská část měli možnost sami zasáhnout v podstatě do té regulace provozu těch sdílených ať už kol nebo koloběžek, tak nic z toho v podstatě nebude fungovat. Tak jak tady četl kolega Burger, vlastně ty podmínky, kdy je možnost TSK odklízet vlastně ty koloběžky z míst, kde nemají být, kde jsou pohozeny, za mě jsou tam ty lhůty prostě příliš dlouhé a upřímně nejsem ochoten se spolehnout na ochotu TSK to řešit na území městské části v potřebě, kterou my tady budeme mít.
Takže za mě jako jediné možné řešení, které bude fungovat, je být to opravdu schopni vymezit té smlouvě natolik striktně, aby cokoliv, co bude kdekoliv jinde ležet, jsme byli my jako městská část Praha 1 oprávněni prostě tu koloběžku naložit a odvíst ji do nějakého skladu. A ve chvíli, kdy ji prostě bude ten provozovatel chtít, jako, a on ve chvíli, kdy v tom skladu se jich tam bude válet víc než 5, 10, možná 100, tak on si pro ně určitě přijede. A samozřejmě všechny tyhle ty náklady, které budou spojený jak s tím odvozem, tak s tím uskladněním, tak je potřeba, aby uhradil, tak aby jsme to samozřejmě nedělali k tíži našich občanů a našich daňových poplatníků v úzovkách našich zákazníků. A k tomu bych to asi doplnil jenom o to, že si nemyslím, že tím problémem jsou jenom ty koloběžky. Oni možná v tuhle chvíli na první pohled tak vypadají, ale za mě tím problémem v tuhle chvíli jsou i ty kola. Nejsou problémy v tom smyslu, že když někdo z nás tady jezdí po městské části na kole, ale jsou problémem v tom smyslu, že nevím, jestli jste to zaregistrovali, já ano, tak samozřejmě v příhodném počasí se v celku běžně po Praze pohybují poměrně velké 20-30 člené skupiny cyklistů, které mají průvodce a projíždí i místy, kde já se s nimi opakovaně setkávám. Je to průchod z Michalský na Malé náměstí. Už několikrát se mi tam stalo, když tam pěšky procházím, že tam najednou jede skupina 20-30 lidí na kolech, cizinců, který mají nějakého sice průvodce, to znamená, je to nějaká organizovaná skupina, nejsou to sice možná sdílená kola, je to půjčeno skrze nějakou cestovku, nebo nevím, na to jsem se nikdy dál do hloubky neptal, ale máme tady ten problém i s těma kolama. Jo? Není to tak, že bychom měli říct, že koloběžky jsou problém a všechno ostatní je v pořádku. Takhle si myslím, že opravdu dneska ta situace nestojí. A navíc k tomu mám furt jako takový malý vykřičník vzadu v hlavě, že když si vybavím tu situaci, a já jsem u toho nebyl, když se tady pár let zpátky řešili segveje, tak nikoho asi v tu chvíli nenapadlo, jaký problém budou koloběžky. A všem nám vlastně přišlo úžasný, že je to skvělý, že to je mikromobilita, že nám to pomůže se přibližovat od domů k zastávkám a nebyli bože, kdyby to bylo sdílený, že to tam budu moc nechat a tak dále. A určitě to vypadalo hrozně lákavě. A nikdo si v tu chvíli nedokázal představit, v jaký problém to dokáže vykulminovat. A stejně tak si myslím, že jako úplně dneska bychom podceňovali to, kdyby jsme dokázali nějakým způsobem zakázat jenom koloběžky a přemýšleli nad tím v tom rozsahu, že tím problémem do budoucna nemusí být kola. Já neříkám, že se to stane, ale mám za sebe obavu, že ve chvíli, kdy zakážeme koloběžky, tak ty turisti prostě přesednou na sdílená kola, která nahradí tím množstvím ty koloběžky a ten problém bude stejný. Myslím si, že se to stát prostě může a že bychom měli tomuhle tomu předejít. A já za sebe vztahu k tomu návrhu kvituju dvě věci, které se přiznám, že jsem se snažil nějakým způsobem podporovat a první z nich je to mít možnost vlastně sdílené prostředky dopravní využívat výhradně přes tu aplikaci Lítačka. Sice nemám rád slovo lítačka, protože si myslím, že to do Prahy nepatří, vždycky tady byla tramvajenka a ne lítačka, nicméně jako ve chvíli, kdy jediná možnost si ten sdílený dopravní prostředek, ať už je to koloběžka nebo kolo, bude možné jedině přes aplikaci, kterou provozuje město, potažmo dopravní podnik a nebude to možný jiným komerčním způsobem, tak vždycky bude schopen ten, kdo to organizuje v tu chvíli, to nějakým způsobem regulovat. A chtěl jsem k tomu říct víc, nicméně vzhledem k tomu, že mi uběhl čas, tak to ještě uzavřu tady posledním příspěvkem a to, že jsem chtěl požádat kolegu Rivolu a v tom našem návrhu vlastně to je také, aby jsme, teda požádat nás zastupitelstvo, aby jsme ho vyzbrojili, potažmo následně radu, samozřejmě dostatečnými argumenty, co za nás má vyjednat a následně ho požádali o to, aby nás informoval o tom, jakým způsobem vlastně se daří tady tuhle věc řešit. A myslím si, že je to natolik zásadní, že by jsme to měli řešit pravidelně na zastupitelstvu. Děkuju. Děkuji. Dále je přihlášen pan kolega Hejma. Děkuji. Začnu optimisticky. Děkuji, že tady vůbec nějaký materiál máme, protože to je věc, která nás všechny určitě hrozně trápí a snažíme se už delší dobu hledat řešení. Co mě trápí, už to tady řekl Petr Burger přede mnou a nebudu to znovu opakovat, že z koalice přichází v jednom momentu návrh a zároveň i protinávrh. Já bych očekával, že se nějak domluvíte a že sem přijde koordinovaný tisk, který
bude naopak pevně stát za tím, co navrhujete. Chtěl bych upoutat vaši pozornost a nasměrovat ji směrem do Paříže, protože víme, že aktuálně v Paříži se s tím jako první vypořádali, že dokonce uspořádali na to referendum a že 90% těch, kteří vyjádřili svůj názor, tak se vyjádřilo k tomu, že koloběžky vůbec nechtějí. Ty koloběžky v Paříži končí k srpnu letošního roku a zhruba 15 000 koloběžek putuje do Víkám. Jo, hlavně do Německa, já myslím, že Berlín je popadne, nebo nějaká podobná města, která ještě budou dozrávat k tomu, že budou muset se stát více konzervativnějšími. Takže v tomhle tom duchu si myslím, že by bylo dobře zapřemýšlet a možná se poučit z té Paříže, protože já osobně začínám ty koloběžky úplně nesnášet. Jo, sám mám elektrokoloběžku, rád ji použiji, takže si myslím, že koloběžky mimo režim sdílení, tak jsou naprosto v pořádku. Za mě jsou v pořádku i v půjčovnách, kde si turista způsobně půjčí koloběžku na celý den nebo na týden, když tady bude. Tím pádem za ní zaplatí víc a nebude s ní blbnout opilej tady v noci a nebude do nás narážet a dělat různý vylomeniny. A myslím si, že kola by tady měla být a že na těch kolech se nedá tak blbnout, protože ta kola prostě nejsou tak mrštní a nejsou tak operativní a určitě lze to kolo více umravnit. I ten strážník to kolo spíš chytí než tu koloběžku, protože ta je jak ještěrka, ta se vždycky někde propletá a už člověk toho koloběžkáře nevidí. Takže já bych doporučoval se zamyslet i nad tím pojmem bike sharing, protože si myslím, že ta smlouva by to měla zúžit pouze na ta kola a ty koloběžky po vzoru Paříže, za mě teda, tak by odsud měly zmizet. Možná, že to je příliš revoluční, že ta Praha chce být spíš tím Berlínem než tou Paříží, ale na druhou stranu si myslím, že přesně ten charakter té městské památkové rezervace, tak prostě pro ty koloběžky vůbec není. A my bychom ty kola ani neměli pouštět na pěší zóny a neměli bychom je pouštět do míst, kde se lidi chtějí procházet. My jsme historické město, které má spousty stovek let historickou tradici a to město už tenkrát bylo takhle založené. Tak pak bych doporučil, aby jsme určitě něco tady schválili, protože vzít na vědomí dopis si myslím, že není hřích a na druhou stranu uložit kompetentnímu radnímu, aby něco udělal, tak taky není hřích. A věřím tomu, že Richard předkládá jako vždy spousty rozumných námětů, je akorát škoda, že jste si je neřekli nějak mezi sebou a že už to sem nedoputovalo nějak jako součást toho tisku, ale s tím se jistě bravurně vypořádáte jako dobře sehraná koalice. Tak děkuji. Díky, pan kolega Rivola, prosím. Já jsem, když jsem nastoupil do své funkce, tak jsem měl tři věci, které jsem chtěl skutečně dořešit. První byl koloběžky a kola, druhý bylo pseudohistorická vozidla a třetí bylo systém parkování. Když se vrátím teda k těm kolům a koloběžkám, já si skutečně myslím, že tady to je technicky špatně. Když si uvědomíte, kolik máme ulic s dlaženýma koskama, po kterých se skutečně jezdit nedá, a že vždycky, když já jedu na svý koloběžce z lodě na radnici a zpátky, tak se mi třesou v ruce ještě další hodinu. Takže skutečně technické podmínky neumožňují pořádnou jízdu na koloběžce a proto taky vlastně ty lidi jezdí po těch chodnicích, protože tam se to aspoň trochu dá. To znamená, neustále vysvětloval jsem vždycky půjčovnám, že skutečně ať si ty koloběžky odvezou, protože nejsme technicky uspůsobeni jako městská část k jízdě pro koloběžky. Ty kola mají větší kola, to znamená, už se rozloží ta síla a funguje to. Navíc na kole jste vejš, to znamená, jste vidět a každý vás vidí, když jedete na chodníku a může vám to dostatečně upozornit, že tam nemáte co dělat. Proto mě se třeba nelíbí bod číslo 1, protože vlastně my tady chceme konstatovat, že existuje zákon a že by se měl dodržovat. Já vám jenom můžu potom, když tak předložit, jestli to najdu, kolik už od začátku roku bylo pokutováno koloběžkářů a kolohořů a skutečně jde to do tisíců, kdy městská policie je sundava a skutečně neřeší to pouze domluvou, ale řeší to docela značnýma sankcema.
Jinak, když se tady furt vzpomíná ta Paříž, já si nejsem úplně jistý, jestli udělat to, že jako v Paříži sebrat 11,5 tisíce koloběžek a nahradit to 13 tisícema kol, je to správné ořechové řešení. To znamená, já skutečně myslím, že to, co jsem řekl na začátku, že by ta regulace měla být jasná. My bychom si měli určit kde, my bychom si určit co a my bychom si hlavně měli určit kolik. To znamená, my bychom měli omezit počet těch kol, který chceme, protože opravdu ty koloběžky tady nikdo nechce, tak i omezit počet těch kol na jednotlivých parkovištích, na jednotlivých odstavných parkovištích. Je samozřejmě už s podivem, že tady budeme ještě rozložovat, kdo ano, kdo ne, protože ano, když teda máme něco pod pražskou integrovanou dopravu, je to super, jenže představte si, že jsou mezi námi i lidi, kteří špatně chodí. A oni by se taky rádi svezli na tom kole, proto chtějí používat elektrický kola. Ani jedna ze dvou firm, které jsou pod PIDem, nemá elektrický kola. Ty má Lime a má to druhá parta, to znamená Bolt. To znamená, proč my vlastně sbíráme možnost projet se na kole lidem s určitým pohybovým handicapem. Tomu moc nerozumím. To znamená, to je další vyjádření k tomu bodu. Mě taky samozřejmě mrzí, že kdybych dostal ten podklad od tady pánu kolegu z ODS, tak bych se k tomu dokázal vyjádřit i včera. Dokázali bychom to rozporovat a už jsme to rozporovali i na dopravní komisi, kde jsme se s několika bodům vyjádřili srozumitelně. A já jsem předpokládal, že když se k tomu srozumitelně vyjádříme a odsouhlasíme si body, které dávají smysl a logiku, tak ne, že dostanu za pár dnů znova, abych je znova tady komentoval, že si myslím, že je to špatně. Pane Čižinský, já si myslím, že teď ani nevím, tady je. Pane Čižinský, já si myslím, že skutečně na radnici se pracuje. Že kola regulace potřebují, protože když mám místo, který je 2 metry krát 2,5 metru, tak nepřipustím, aby tam bylo 50-70 kol. Skutečně jich tam může být maximálně 12 a víc ne. To znamená ano. Prosím, nechcete se jít bavit někam jinam, jestli vás to nezajímá? Já tomu nerozumím. Nechcete se bavit jinam? Prosím vás, pane Čižinský, ty parkoviště, které se dají určit, to může skutečně určit jenom technická správa komunikací. To nejsou naše komunikace. My si tady nemůžeme rozhodovat, co chceme. Jestli chcete, já vás to poučím, vysvětlím vám to, jestli s tím máte problém pochopit základní pravidla fungování tohohle města, tak já vám to naznačím, kdo co může, kdo na co má kompetence a nemá kompetence, jestli v tom máte zmatek. Takže to jsou dvě věci, to znamená ano, regulace kol určitě a parking nemůžeme si dovolit my určovat, že si ho my vymezíme a my si ho schválíme. My to neschvalujeme. Praha 2 udělala memorandum. Vy jako právník určitě víte, že memorandum je soudně nevymahatelný. To znamená, proto já jsem inicioval, aby to bylo pod smlouvou, aby skutečně se to dalo vymáhat. Já neustále jsem technickou správou komunikací urgoval, každý 14 dní jsem urgoval, aby už to konečně bylo, protože skutečně Praha 1 je ta, kterou to trápí nejvíc. To znamená Praha, okrajové části Prahy nechápou, o čem se tady bavíme, je to nezajímá. Oni by dokonce rádi měli ty koloběžky a kole na svým území, ale tam se to tím půjčenům nevyplatí, takže mají smůlu. My, protože tady skutečně na tom vyděláme velký prachy, tak my jsme tady dotčený tím, co se tady děje. Skutečně ten návrh, který tady je, měli bychom se o tom pobavit, protože já nevím, proč bych tady měl z těch pár bodů, které jsou, když jsem je viděl před 5 minutami, mně to připadá zvláštní. Takže já jsem z toho takový sám zaskočený a překvapený. A 28.5. není nic jiného, než setkání radních pro dopravu Prahy 1 až 10, kde se budeme bavit o tom, co máme za připomínky a nemáme za připomínky a který ještě můžeme poopravit tou radou. Takže bude tam pan Hřib, budou tam všichni radní z Prahy 1 až 10 a jsou ještě pozvan navíc jako dočasný ředitel technické správy komunikace a další. To znamená, není to žádný datum, kdyby se něco muselo nebo nemuselo. Ano, já tam jdu se všema připomínkama, který jsem dneska slyšel, který jsem se slyšel na dopravní komisi, který jsem slyšel i kdekoliv jinde. To znamená, jdu tam projednávat a můžeme korigovat i
vlastně závěrečné připomínky naše, kdyby skutečně některé připomínky ještě tam naši kolegové podnět dali, takže můžeme přidat do toho našeho vyjádření, který skutečně se má odevzdat do konce května. Takže to za mě. Děkuji. Dále se přihlásil pan kolega Marc, prosím. Děkuji za slovo a předem též děkuji za pozornost mému příspěvku. Zúžím svůj příspěvek skutečně na to, co zde řešíme v tomto bodu, a to je zajištění slučitelnosti našeho vlastního usnesení ze září, na kterém jsme se jako velkou majoritou nebo téměř jednomyslně shodli, a nyní předloženým návrhem smlouvy jako regulačním nástrojem, jak toho docílit. K tomu usnesení ze září jenom připomínám, že tedy jsme prostě řekli, nebo jsme se shodli na tom, že elektrokoloběžky nebudou nabízeny na území městské části Praha 1. To je závažné rozhodnutí, nicméně prostě jsme to vyhodnotili tak, že souhrn excesů uživatelů při jejich užívání je tak závažný, že prostě převyšuje jinak obecný zájem na tom, aby byla prostě volná hospodářská soutěž, aby se podporovala mikromobilita. A my zelení jsme teda s velmi těžkým srdcem taky tohle rozhodnutí činili, ale činili jsme ho v zájmu našich občanů tady v městské části. Přišel nám návrh smlouvy z TSK. Já ten návrh smlouvy rámcově chválím jako, co se týče té zvolené metody. Je správné to udělat, je chytré to udělat smlouvou, on ten souhlas s užíváním, se zvláštním užíváním pozemků hlavního města by mohl být udělován i jednostranně, ale ta smlouva především dává platformu pro uplatňování smluvních pokut. Takže to je chytré a mohlo by to fungovat. Co mi radost neudělalo při podrobném čtení té smlouvy je, že myslím si, že prostě ta smlouva je výsledkem poměrně tvrdého lobbyingu koloběžkářů a vlastně ta smlouva cementuje rovné zacházení se šlapacími bicykly a elektrokoloběžkami, když to takhle řeknu. Jo, ta prostě pokud bude podepsána takhle, jak je navržena, tak prostě potom už bude možné pouze vyhodit kola i koloběžky, anebo pustit všechny sem. Nepůjde diferencovat. A tady se dostávám k jádru věci. Myslím si, že v podstatě se ztotožňuji s tím předkladem navrhovatele, jenom si myslím, že není dost konkrétní. Nestotožňuji si s tím, jak to rozšířil kolega Bureš. Myslím si, že to je příliš komplikované zbytečně a otvírá to nové právní problémy a napadnutelnost z hlediska ochrany hospodářské soutěže. Prostě přístup soutěžitele na ten trh mikromobility nelze regulovat tím, jestli má nebo nemá smlouvu s dopravním podnikem a jestli se ty prostředky pronajímají přes tramvajenku. To si myslím, že by nakonec nefungovalo, jo, právně. Takže vlastně prosím paní Valíčkovou o promítnutí pozměňovacího návrhu k bodu 2 předkladatele. Bod 1 je to, že bereme na vědomý dopis a to zůstává. Ten bod 2 bych zkonkretizoval tak, jak uvidíte na obrazovce. Je to velmi jednoduché. V podstatě zastupitelstvo ukládá radě městské části uplatnit připomínku k návrhu smlouvy o spolupráci při provozu bike sharingu v tom smyslu, aby smlouva umožnila jednotlivým městským částem specifikovat druhy přípustných prostředků mikromobility nabízených k pronájmu na stanovištích na území městské části, a tedy umožnila městské části Praha 1 úplné vyloučení nabízení k pronájmu koloběžek s motorovým pohonem na území městské části Praha 1. To ten závěr té citace toho našeho usnesení ze září. Myslím si, že o to jde. My prostě chceme, aby ta smlouva nám umožnila naplnit to naše zářijové usnesení, na kterém jsme se shodli. Všechny další příkrasy a kudrlinky k tomu tady budou jistě předmětem hodinových debat, ale těžko se na tom shodneme, ani to nepovede k cíli. Jsem přesvědčen, že takto jednoduché usnesení vyjadřuje to, co tady chceme všichni. Děkuji za pozornost. Děkuji. Předpokládám, pane doktore, že to je formální protinávrh. Ano, je to protinávrh.
je komplexní pozměňovací, ale v tom smyslu, že to, což tam nebylo, bod 1 zůstává stejný, takže prosím okopírovat. Já jsem to neměl v kopírovatelné verzi od podkladu. Bylo to tam, ten bod 1? Bereme na vědomí. Ano, děkuji, děkuji. A dvojka je... Tak, jo, správně, děkuji. Aha, takže doplnit tu jedničku stejnou, prosím, tady. Jednička, vidíme, zůstává, pak je tam původní dvojka a pod tím je, původní, je váš protinávrh jenom té dvojky. Ano, je to tak, děkuji. Děkuji za upřesnění, nyní je přihlášen pan kolega Lachman. Děkuji, já musím říct zase, pane Millere, vy máte strašný talent mi vyčinit za něco, co jsem neřekl vždycky. To je, je to opakovaný a nevím, proč se to děje. Ale nicméně musím vám dát za pravdu, že lidem něco jako vadí, že lidem vadí koloběžky, nebo že nám něco vadí, jste říkal. Vadí nám auta, vadí nám lidi. To tady řešíme každou chvíli, že nám vadí lidi, co nám běhají po tom městě a dělají různé věci. Vadějí nám Piráti, ODSáci, Zelení, Praha, Sveši, každému něco vadí, to je samozřejmě. Ale řešit to tímhle způsobem, vlastně teď ty kola mi nepřijde úplně šťastný, protože to ani nepovažuji vlastně za promyšlený, co bylo v tom protinávrhu komplexním, který předložil pan Bureš. Já tam nevidím jako nějaký extra jako přínos v tom konstatovat, že TSK něco neudělalo dobře. My máme, jak už jsem zmínil v předchozím svém příspěvku, taky trošku máslo na hlavě jako městská část. Nerozumím úplně jako obratu, že schvalujeme něco s ohledem na očekávanou neakceptaci jasného postoje. My jako schvalujeme něco, že něco očekáváme, to se na mě nezlobte, to je takový jako zvláštní, to přece nemůžeme jako hlasovat, že očekáváme něco, že neprojde. Pane Burešine, vy přelýváte pořád oheň do ohně z TSK, který nenávidíte, což jako chápu, protože prostě se pořád vzájemně roky spolu bojujete, máte spolu prostě historii, ale tak nás do toho netahejte i ostatní. Já nemám důvod tady pořád jako horem dolem nadávat na TSK, pak mi tam prasknou dveřma, až tam půjdu na školení k modrým zónám. A jako stejně tak ta lítačka, to je zase, jak tady řekl kolega Marc, otázka jako ještě právní jako schůdnosti té věci, ale jestli to nevíte, tak ty kola se jakoby nepůjčujou v té aplikaci, ono to skočí do aplikace těch jednotlivých provozovatelů. Tak nemusíte být zprostej, tak můžete se přihlásit a vysvětlit mi to, že to víte, ale já nevidím jako nějakou extra přidanou hodnotu v tady tom. Já třeba aplikaci nemám, protože z nějakých osobních důvodů mám papírový kupon tramvajenku a prostě nechci mít takovou aplikaci podivnou a aby mě to vlastně k tomu nutilo, když chci použít ten prostředek týhle půjčovací mobility, a nerad říkám sdílený, tak prostě nevím, proč bych to na to měl vázat. Stejně tak, proč vlastně vyčlenovat jiné firmy, které podepíšou smlouvu, která sama o sobě třeba špatná úplně bej nemusí. A pojďme třeba připomínkovat ty smluvní pokuty a tak dále. Jo. Stejně tak považuji za nehlasovatelný řešit tady problematiku jízdy po chodnících, jízdu ve více lidech. Ten provozovatel na to nemá žádný vliv, to on nedokáže nějak vyřešit, to je přece obecný užívání. On jede po chodníku, on porušuje předpisy, to řeší městská policie. Pokud někdo jezdí nějakým průjezdem z Michalský, tak asi tam nemá jet, to je asi průjezd domem, to myslíte, ne do Melantrichovy, myslíte takový ten průjezd Art Passage, nebo jak se to jmenuje, pane Millere, asi, že jo? No, tak tam samozřejmě asi pravděpodobně tam nemá kdo co dělat, ale to vám smlouva přece nějak nevyřeší. Tam se ještě k tomu ztratí z GPSky, takže jim to ani nevypnete. Jo, takže považuji ten komplexní návrh, ať s některými věcmi souhlasím samozřejmě, tak prostě to považuji z toho důvodu za nehlasovatelné a pojďme spíš udělat něco jako jednoduchého, což bylo předložené tady panem Rivolou a myslím si, že teď trošku jako dopracované kolegou Marcem. A myslím si, že na tom bychom se mohli jako shodnout bez problémů a dává nám to poměrně široké pole působnosti.
Děkuji, dále je přihlášen pan kolega Felkl, prosím. Tak, dobrý den všem. Já bych chtěl ještě rozšířit, co říkal předřečník Filip Lachman v tom bodě 4 toho komplexního pozměňovacího návrhu, který předkládal pan Bureš. Tak bych taky navázal na to problematizování toho omezení jen na ty služby, které mají smlouvu s magistrátem na tom, že se podílejí na té mikromobilitě v rámci systému PIT, a to jednak kvůli tomu, co už zmiňoval Filip a co jste teda říkal, že víte, pak je ta formulace v tom bodu trošku nešťastná nebo zavádějící možná, ale ještě bych tomu chtěl doplnit, že v rámci toho PIDu jde o omezený používání, tuším, že je to 2x15 minut v rámci toho tarifu MHD, a funguje to pak často tak, že se to doplňuje s tím tarifem toho provozovatele, že je to třeba 15 minut PID a 30 minut ten tarif, a z toho, jak je ten bod napsaný, tak prostě vyplývá to, že by možná nemuselo být možný to půjčovat mimo ten tarif PID. Já budu rád, když to třeba nějak doplníte, ale takhle jako to z toho nějakou analýzou textu prostě jako pravděpodobná verze vyplývá. Zároveň prostě spousta lidí třeba jako tu mikromobilitu využívá úplně mimo ten systém PIT, ať už třeba na multisportku nebo jenom na ty tarify těch dopravců. A já si myslím, že tohle bychom neměli omezovat. A ještě bych tomu doplnil, že obecně je nešťastné možná to, kdo může provozovat mikromobilitu pro občany a naše sousedy v centru, vázat na jako jejich smlouvu s magistrátem o účasti na jako integrovaném dopravním systému. Jako může se stát cokoliv s touhle spoluprací do budoucna. A zároveň taky si úplně nejsem jistý, jak by se na to tvářila třeba nějaká ochrana hospodářské soutěže u nás a tak dále. Děkuji. Děkuji. Dále se přihlásil pan kolega Kučera, prosím. Děkuji. Já teda jako vlastně přemýšlení pana kolegy Bureše, určitě tam jsou jako podnětné věci, ale myslím si, že to prostě teďka nemáme úplně v našich silách propojit se vším jedno s druhým teďka v takové krátké době, takže to je spíš podle mě trochu do diskuze na komisích a tak dále. A myslím si, že nám všem prospěje se opravdu vrátit k tomu gro, na čem jsme se tady shodli, že prostě nabízení koloběžek na stanovištích na území městské části nechceme. A měli bychom vlastně nutit magistrát, aby nám v tomto vyšel vstříc. A prostě vlastně se mi líbilo to, co říkal pan kolega radní, gesční Rivola. Vlastně tak tímto směrem je potřeba jít. Myslím si, že ten pozměňovací návrh Pavla Marce to hodně doplňuje. V zásadě by asi ten původní a pozměňovací návrh pana Marce mohl jít spolu. Myslím si, že nejsou v žádném konfliktu, možná se navzájem doplňují. A to, co navrhoval pan kolega Bureš, opravdu považuji v tuhle chvíli příliš za složité to nějak jako integrovat a opravdu pojďme odhlasovat to, na čem se všichni shodneme, co jsme si už jednou řekli, v tomhle tom duchu prostě jít dál a neštěpit to, jako každému z nás ještě něco vadí dalšího a chtěl by to tam nějak přilepit, ale myslím si, že to v tuhle chvíli není vhodná cesta. Děkuju. Děkuji. Pan kolega Bureš, prosím. Děkuji za slovo. Petr Hejma to řekl správně. Ano. Ty půjčovny, které už se začínají množit v kamenných provozovnách, kam lidé přijdou, půjčí si kolo, jezdí celý den a zase vrátí na to samé místo a mají celou dobu zodpovědnost, nebo jízdy s průvodcem. To je to, co je i trend ve světě. V Itálii už jsou většinou hodně ty kamenné provozovny. Tady se to teda pomalu dělá taky. Já opakuji, že ten návrh plní to, co všichni říkáme. Kola ano, koloběžky ne. To je přece cíl, který tady všichni hlásáte na sítích a to, co zastupitelstvo schválilo. Ten návrh určuje, co, kde vlastně a kolik. A nejde do těch detailů. Je to cesta, jak otevřít jinak uzavřenou diskuzi. Jako přečtěte si ten dopis, prostě nulu mít nesmíte, rozhodli jsme se to řešit komerčně, budeme za to vybírat peníze, dáme to prostě do datové platformy a vyřešili jsme problém. Koloběžek zůstane stejně. A jenom z toho vybíráme peníze. My to chceme otevřít. My chceme vyvolat diskuzi a tlak. Věřte, že se připojí i další městské části. Kolega Marc souhlas s ním, že ta smlouva, když si člověk pořádně přečte, má ty problémy.
Vyměnil jste je tady, nemá cenu je opakovat. Jinak s tím, jestli něco je možno vázat na PIT, no tak třeba ani, i my jsme museli s naší linkou čekat, která mohla jezdit, až jí zahrnuli do PIDu, jinak by jezdit nemohla. Ty připomínky nejdou do úplného detailu, ale musí samozřejmě být tvrdší, musí říkat něco konkrétně a tak tvrdě, aby bylo kam ustoupit, protože je to vždycky o té diskuzi. Obecně není možné přece říct návrh, nějak to upravte, aby nám to vyhovovalo. No řeknou, my si myslíme, že vám to vyhovuje. Jo? Zatímco když něco tvrdšího prostě budeme chtít, tak to vyvolá tu diskuzi o tom, kterou vy tady říkáte. My tam chceme přidat ještě tohle, bylo by to možné za podmínek těchhletěch, ale prostě ten tvrdý návrh otvírá prostě tu možnost, my tady bráníme naše občany, my už jsme maximálně znepokojeni a to, když teda, já to beru, řekneme jenom, že uplatňujeme připomínku, aby smlouvu nijak upravili, aby umožňovala, tak řeknou, a jak to chcete upravit? Já teda říkám, chceme ji upravit tímhletím způsobem, chtějme maximum, ať dosáhneme kompromisu. Bohužel ta situace taková je, chápu, je tady návrh jenom prostě říct, uplatněte nějakou připomínku, aby jsme teda mohli něco dělat, aby se to nějak upravilo. To je takový to, ono by se mělo, on by někdo měl, já vždycky říkám, představte mi konečně toho pana Ono, rád bych ho viděl, protože zaznívá poměrně často ve všech možných proslovech. Nenašel jsem za svůj život toho pana Ono. Vždycky je o tom, že to musí prostě se vystřelit, musí to někdo napsat a potom je to o jednání a ustupovat. Tu nespokojenost vyjádřili i jiné městské části, a jsem sám zvědavý, jak se to bude vyvíjet. Skutečně se obávám toho, že se bude jenom kosmeticky ladit, nevpadne-li tam takzvaně ta bomba. My to chceme úplně jinak a teď to vyvolá nějaké kompromisy, někdo se přidá. Je to historická zkušenost, asi jiná doba. Jenom se bojím, že dopadneme tak, že budeme říkat, ha, ono je to ta smlouva a my už nemůžeme nic dělat. Já chci, aby jsme řekli jasné, tvrdé stanovisko vůči TSK a vůči magistrátu, které otevře to jednání. Zatím to vypadá, že ve smlouvě se udělají jenom drobné kosmetické úpravy a začne brzy platit. A to znamená, že jsme se dostali do té situace zlegalizování stávajícího stavu. To asi není cílem nikoho z vás. Děkuji. Dále je přihlášen pan kolega Čižinský. No já nevím, jestli úplně naskakovat na to slovní spojení ono. Každopádně, pane Bureši, pokud bych na to naskočil, tak jste tím i vy, jo? Tím, kdo to měl udělat, protože ten v září ten úkol dostala i rada a vy jste členem rady. Takže to, že se ono nic neudělalo, to se můžete podívat i do zrcadla. No, nicméně, chtěl jsem hlavně reagovat na pana radního Rybolu. Já myslím, až tolik nepotřebuju poučovat o tom, jaké jsou kompetence mezi hlavním městem Prahou a Prahou 1. Já bych spíš potřeboval použít o tom, co vy jste dělali v rámci svých kompetencí a co byste dělali proto, abyste ovlivnili to, jak hlavní město Praha ty svoje kompetence vykoná. Vy jste dostali nějaký úkol v září, mělo se to prosadit. Prosadit se to mělo jednak podle toho metodického pokynu na těch územích, která jsou seřena Praze 1, mělo dojít k podávání žalob a tak dále. Zřejmě se nestalo vůbec nic, zřejmě neodešla ani jediná předělobní výzva provozovatelům koloběžek. A potom vůči magistrátů jste měli pracovat politicky. Měli jste lobovat, měli jste mediálně tlačit, měli jste prostě usilovat o to, abyste to naplnili, abyste ovlivnili magistrát, pro který to asi politická priorita není, měli jste usilovat o to, abyste na magistrátu toto prosadili. A já mám z toho, co jsem viděl, tak jste to v podstatě vůbec neskusili. Tak jste nějak čekali a teď tady kritizujete TSK a poučujete Pavla Čižinského, jaké jsou kompetence.
Já se dovolím shrnout tuto absurdní situaci v takto důležité věci, jsou koloběžky v Praze 1, se tedy neudělalo nic, zřejmě se to ani neskusilo a teď se tedy víceméně přichází s tím na zastupitelstvo, já už to tady chápu, vlastně vzdáváme to. TSK nám napsalo v jednom dopise něco a my tam to bereme za bednou minci, TSK je pro nás neovlivnitelné, zrovna v tomto případě, v jiných případech třeba, když jde o nějaké zájmy spřátelných podnikatelů, jako třeba pana Bergmana, tak tam se to samozřejmě daří ovlivňovat, ale tady se to prostě neovlivní. Tak a do toho přijde pan Bureš a říká, no ale vlastně my bychom to stejně jako mohli zvládnout, my to nějak tedy obejdeme přes tu lítačku a kola vlastně jsou výborná, s koly žádný problém není a přes tu lítačku vlastně to všechno správně zařídíme. Do toho jeho stejný kolega, pan radní Miller, říká, ne, kola jsou problém, protože jezdí tedy z Michalské na Malý Rynek, jezdí tím průchodem ve skupinách a je to problém. Zkrátka, máme zde úplný rozklad nějaké soudržnosti, nějaké názorové koherence. Navrhuje se rezignace, politicky se nic nepředjednávalo, ani s opozicí, ale zřejmě ani v rámci koalice. A koalice má proti sobě předkládá dva proti sobě jdoucí návrhy. Je to absurdní vizitka toho, jak tady v Praze navládnete. A opakuji, na tomto je vidět, jak vaše vládnutí je velký, velký problém, jak skutečně na Praha 1 naprosto stagnuje a toto divadlo asi má od toho odvést pozornost. Podle mě se to moc nepodaří. Pan kolega Marc má slovo. Děkuji. Po konzultaci s navrhovatelem panem radním Rivolou měním ten svůj pozměňovací návrh v tom smyslu, že uděláme z něj doplňovací, prostě doplníme ten text z toho odstavce 2 jako nový odstavec 3 a z toho původního návrhu navrhovatele prostě odstavce 1 a 2, víc jich tam nebylo, zůstávají. Ono to není ve vzájemné konkurenci, jak tady správně poznamenal logicky kolega Kučera, takže ať to žije vedle sebe a věřím, že pan navrhovatel se s tím třeba i ztotožní. Děkuji. Děkuji, my se jako navrhovatelé o tom poradíme. Nicméně, já myslím, že napadání o tom, jestli se jednalo nebo nejednalo, jestli diskutoval nebo nediskutoval s hlavním městem, je samozřejmě jenom jako nějaká politická deklarace, kterou si tady odehrajete, pane kolego Čižinský, abyste měl pocit, že byste to dělal lépe, budiš vám přáno. Fakt je, že se v této věci jednalo opakovaně, mnohokrát. A fakt je také ten, že my jako Praha 1 s mírnou dopomocí Prahy 2 jsme v podstatě jediní, koho to opravdu trápí. Všichni ostatní jsou rádi, že odtamtad od někud někudy potečou nějaké peníze. Některé městské části, zvláště periferní, to dokonce vítají, protože tam nemají ty turisty, kteří to zneužívají, ale reálně na tom ti místní obyvatele jezdí. Takže my jsme skutečně ve velmi mimořádné situaci směrem i k ostatním městským částem. To zpochybňování, že jsme to tu předložili, přátelé, kdybychom to neudělali, tak úplně stejně, ale tentokrát oprávněně byste nám vytýkali, že jsme se s tímto nesvěřili a že vy jste si k tomu nemohli říci svoje pouze v komisích a to byste mohli považovat za nedostatečné. Proto jsme to s panem kolegou Rivolou přinesli sem a rada doporučila, abychom to přinesli na zastupitelstvo, byť nás k tomu de facto nic nenutilo. Byl to dopis pouze na starostku, který vyzýval k uvedení nějakých připomínek. K věci samé. My jsme se samozřejmě v koalici a kolegové mi budíš svědky, jsme se samozřejmě bavili o tom, jak to nastavit. Nakonec jsme se dobrali toho, že ideální by bylo, kdyby každý přinesl své další návrhy, které se do toho inkorporují. Možná se vám nemusí zdát šťastné, že jsou tyto návrhy vlastně předkládány paralelně k tomu původnímu návrhu. Já to považuji naopak za naprosto korektní, protože každý, na rozdíl od toho našeho návrhu s panem kolegou Rivolou, který je skutečně velmi otevřený, všeobjímající a asi mu nelze nic moc vytknout s výhradou té nekonkrétnosti, tak k tomu možno samozřejmě dodávat ty jednotlivé další návrhy.
A to si myslím, že by mělo být principem té práce dneska. S tím, že pan kolega Bureš si připravil, tentokrát to předkládá, ale myslím, že se nakonec domluvíme na tom, že to bude také jenom přídavek k tomu, k těm úvodním dvěma bodům, tak konec konců, jak to udělal pan kolega Marc, tak to je ten princip, ale jestliže je tady přednesl, můžeme se bavit o jejich oprávněnosti, o jejich prosaditelnosti, o tom, jestli je skutečně nutné, aby konkrétně tyto konkrétní připomínky už byly schváleny zastupitelstvem, jestli jsou do té míry validní, nebo jestli mají být jenom takovým motivem nebo tématem pro pana kolegu Rivolu, když budeme vyjednávat, aby je zohlednil v tom vyjednávání a prosazoval jako připomínky bez té plnohodnotné váhy usnesení zastupitelstva. Toto je ten princip. Proto to tady máme na zastupitelstvu. Samozřejmě, že my si můžeme sednout v koalici jako klub moudrých a vymyslet něco, tady to dát vám předložit, prohlasovat si to a jít od toho. Ale o tom to přece není, jestliže tady se tady něco vymýšlí, tak ano, každý takový návrh může být vámi nebo kýmkoliv i v rámci koalice nějakým způsobem kritizován nebo zvažován, jestli je realistický a jestli je realistické ho prosadit. Já osobně jsem příznivkyně toho, abychom měli to usnesení samotné relativně velmi vágní, aby tady bylo v rámci diskuze, byly předneseny ty jednotlivé návrhy, zváženy a například může být třetím bodem, právě to respektive už to obsahuje, aby byly zapracovány návrhy nebo ideje, které vzejdou ze zastupitelstva. Že to tam máte v tom bodě číslo 2. Tedy jestliže někdo něco přináší, ať už je to pan kolega Marc, ať už je to pan kolega Bureš, kdokoliv další, tak pojďme se bavit o meritu té věci, mnozí to činíte. Je to realistické, má to nějaké technické nedostatky? Ano, uznávám, je to téma, které patří výsostně na komisi. Jsou to odborná témata. Ale ten čas se krátí a my musíme přinést konkrétní výhrady. Proto to sem neseme. Komise již o tom hovořili, věřím tomu, když budeme mít nějaké konkrétní návrhy, že předsedové komisí si komise ještě třeba neformálně svolají a prodiskutují to tam, aby to ještě proběhlo jednou nějakou úvahou. Ale přece důležité je, abychom si řekli, ano, toto jsou relevantní návrhy, ty tam mají být a mají tam být zahrnuty jako návrhy připomínek v plné vážnosti s podporou zastupitelstva. A nebo toto jsou návrhy, které zde padly, doporučují se gesčnímu radnímu k tomu, aby je dále nesl do jednání s hlavním městem, ale nepotřebují plnohodnotnou váhu zastupitelstva, protože například není úplně jasné, jak by se to technicky udělalo. A ponechává se tam ten prostor, aby se doladily ty technické záležitosti. To si prosím uvědomme, to by mělo být výsledkem našeho jednání, alespoň tak se domlouvám. Omlouvám se. Na závěr mi dovolte jenom poznámečku. Tím, že jsme reálně jediná městská část, která s tím takhle strašně bojuje, nedělejme si iluze, že celopražská, i kdybychom náhodou do tím směrem šli, že celopražské referendum něco vyřeší. Ozve se 10 000 našich reálně tady bydlících obyvatel, 12, 15, možná. Ale budou 10 tisíce a 100 tisíce těch, kteří bydlí na periferních částech města, kteří bydlí v těch panelákových komplexech a kterým je zatraceně dobře s tím, když mohou koloběžkou z konce metra dojet ke svému domu. A pak budeme teprv ptáhat za malej konec špagátu. Prosím, uvědomme si to. My jsme nejkrásnější, ale fakt jenom malej pupek světa. Tak, děkuji. Dále je přihlášen pan kolega Lachman. Tak já děkuji, já prosím trošku jenom o klid tady v sále. Já s většinou souhlasím, paní starostko, jenom ty výtky, že někdo vám něco vytýká. To, jako jsme politici a vy máte politickou odpovědnost a já opakuji, 251 dnů se nic nedělo v tom smyslu, že neodešel žádný oficiální přípis
z rady městské části nebo podepsaný třeba právě vámi, aby teda to hlavní město vědělo, co tam má zapracovávat. Já se prostě jenom divím tomu, že my teď máme týden na připomínky ve výsledku jenom a není tam to hlavní, není tam prostě to hlavní, protože oni to jakoby nevěděli. A jednalo-li se, tak proč jste jim to teda neřekli? Nebo jste jim to řekli a oni řekli, ne, my vám to tam nedáme, chceme ještě jedno usnesení. Nebo jak tohle probíhalo? Já jsem prostě laik, já jsem politik tady 2 roky, tyhle věci nevím, neznám, nejsem součástí tady těch jednání, pan Bureš už to tady dělá tak dlouho, tak ať nám vysvětlí, jak to, že se to nestalo, když jste radní, tak jak to, že jste, jako jste jednali a oni vám říkali, ne, my vám to tam prostě nedáme. A teď to omlouvám tam není. Omlouvám se, pane kolego Lachmane, prosím klid v sále, tak využijte předsálí ke svým debatám, děkuji. Takže tohle je prostě to, čemu se divíme. A zároveň předkládáme ten nejracionálnější návrh, který nyní už je pouze doplňující a ten pouze zpřesňuje to hlavní, o co nám jde, protože ty ostatní věci, to je prostě taková jako omáčka, taková jako zvláštní laboratoř, která tady určuje cca 75 míst. Dáme do smlouvy cca 75 míst, to přece nemyslíte vážně. Nehledě na to, že místa, kde se to nabízí, kde se můžou nabízet ty prostředky, tak ve smlouvě jsou bod 2.6 nebo odstavec 2.6 stanoviště, tam je to jasně definovaný. Takže my potřebujeme prostě jenom se zbavit toho jednoho druhu, toho prostředku a to jsou ty elektrokoloběžky. A to uděláme tady tím návrhem, že to jasně řekneme a to je ta bomba, která do té smlouvy spadne. Pokud tam chceme mít rozmělňovák, jak to někdy si použil právě kolega Marc na nějaký z pozměňovacích návrhů, tak tam samozřejmě můžeme dát tady to sáhodlouhý, kde tady spekulujeme, mluvíme najednou o právně nejistých věcech. To samozřejmě můžeme udělat, ale nevím, jak si s tím potom kdo poradí a nevím, jak to tam budete úplně jako sepisovat. Takže já prostě bych poradil jít cestou nejmenšího odporu, na čem se tady všichni shodujeme, mít silný návrh a vlastně jenom znovu potvrdit to, co už jsme si tady řekli a to, s čím my souhlasíme. Chceme se zbavit koloběžek. Ta smlouva sama o sobě není zas tak strašná a nedokážeme změnit úplně všechno. Nedokážeme změnit celoměstský systém v tady tom ohledu, protože máme trošku jiné potřeby, ale potřebujeme z toho dostat ty koloběžky. Tak to pojďme udělat. Dále je přihlášen pan kolega Hejma. Já mám jenom krátký doplněk. Poslal jsem na Vlaďku Valíčkovou doplňující návrh k předloženému usnesení, kde jsem v bodě 2 za ten odstavec tak, jak je, doplnil předložit je radě a zastupitelstvu projednání. Protože si myslím, že jak poslouchám tu diskuzi, že to je natolik závažný, že to je věc, která by měla znovu projít tady nějakým okem. Možná, jak tady slyším, tak už je pozdě, že tam probíhají nějaký lhůty, ale mě to nedalo a dal jsem tam ten návrh. Tak děkuji za pozornost. Jenom technicky zareaguji. Tento úkol se vztahuje k těm připomínkám, které by měly odejít směrem hlavní město ke konci května. Tam by jaksi zastupitelstvo už bychom se svolávat mimořádné zastupitelstvo. Pokud můžeme tomu úkolu případnému rozumět tak, aby na příštím zastupitelstvu bylo jaksi ex post zastupitelstvo informováno, jaké připomínky tam šly, tak je to samozřejmě možné. Tak to pojďme tak to udělat, jo, aby jsme to přizpůsobili těm termínům, který jsou, takže souhlasím. Pan kolega Rivola přikivuje, tedy prosím paní Valíčkovou, aby to inkorporovala do té dvojky v tom původním návrhu. Je přihlášen pan kolega Miller. No já jsem chtěl asi poděkovat kolegovi Lachmanovi, že odhalil můj skrytý talent. Chtěl jsem ho ujistit, že určitě to nebyla snaha ho peskovat. Já jenom jako za sebe jsem potřeboval zdůraznit to, že vnímám tu smlouvu přece jenom trochu nebezpečněji, možná přehnaně opatrněji než on, protože se opravdu domnívám, že pokud by se v téhleté podobě
podepsala, tak prostě ty problémy, které tady máme, tak se nejen nepodaří vyřešit, ale naopak se tady jako na městské části zabetonují a o to těžší bude pro nás potom s nimi něco udělat. Takže to je to, co si myslím, že bychom měli být v tomhletom obezřetnější a nepodceňovat to, protože si opravdu teda myslím, že ty podmínky, které jsou tam dojednané, tak opravdu nejsou dobrý a nejsou výhodný a nejsou šťastný pro nás, pro městskou část. Jenom upřesním to, co jsem zmiňoval, ten průchod v Richterových domech, to byl příklad. Ty kola jezdí po té městské části i kdekoliv jinde a bohužel si myslím, že jako opravdu ten problém ve chvíli, kdyby se podařilo, já to doufám a byl bych samozřejmě rád, omezit ten bike sharing koloběžek natolik, že to opravdu úplně vytěsníme, tak si myslím, že se to možná ne ze 100%, ale určitě z velké části může přenést ten problém prostě na kola bez ohledu na to, že nejsou natolik obratnější a tak dále. Takže si myslím, že bychom v tomhle to měli být trošku prozíravější a dopředu ten problém předjímat a snažit se ho trochu vyřešit. A ve vztahu k tomu, co jsem tady komentoval, návrh kolegy Bureše, tak bych jenom zdůraznil to, co jsem tam i zmiňoval já v rámci svého příspěvku a vlastně tím navážu na stížnost kolegy Lachmana, že vlastně tady 251 dní se nic nedělo. Myslím si, že to je opravdu natolik závažný téma, že bychom ho měli tady na zastupitelstvu řešit, tak aby jsme se k tomu mohli aktivně vymezit ve chvíli, kdy se prostě nějaký problém objeví. A myslím si, že by to tady mělo opravdu být jedním z těch stěžejních bodů, protože je to věc, která opravdu trápí všechny bez ohledu na to, jestli jsou v té či oné politické straně. Takže bych se za sebe moc přimlouval a za to, aby jsme, pokud nebudete souhlasit, milí zastupitelé, s protinávrhem kolegy Buroše, aspoň jakoby přidali doplňující návrh do toho návrhu paní starostky radoměřské a kolegy radního Rivoli, a to je to, že bychom jako zastupitelstvo byli pravidelně informováni o vývoji vlastně uzavírání toho smluvního vztahu a vlastně těch podmínek toho provozu bike sharingu na území hlavního města Prahy. Děkuji. Děkuji. Nyní je přihlášen pan kolega Bureš, ale protože již vyčerpal množství svých příspěvků, tak prosím o hlasování, zda může vystoupit, procedurální hlasování o vystoupení pana kolegy Bureše. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Hlasujeme nyní. Pro 25, proti, nikdo se nezdržel a dva nehlasovali. Pane kolego Bureši, máte slovo, prosím. Děkuji za slovo. Tady padá, co všechno mělo zaznít, ale ono je to svoboda slova a názoru. To, že nám něco přistálo v mailu, tak se logicky tady vyjadřujeme. A je to, tak to má být, že jo? Protože toto je problematika, která je čistě apolitická, týká se všech těch lidí. Bod, který by měl být jako v rámci diskuze všech, kolega Lachman tady říkal o tom nějaká jednání, ne, já na žádná jednání nechodím, nejsem na ně zván a prostě dostanu ten materiál a s tím, co historicky vím a vím, co fungovalo nebo nefungovalo, se k němu snažím vyjádřit. Otázka těch míst, nemá cenu asi jít do detailu, já to, co chci říct, tady jste řekl, že chceme jít cestou mírného odporu, já si myslím, že máme jít cestou velkého odporu, aby následně, jaksi jsme se dostali k tomu. Na základě toho, co tady zaznívalo, ale vnímám vaše slova, tak jsem ten svůj návrh poupravil, protože vidím, že k té jedničce ohledně TSK byly námitky, tak ji vypouštím. V té původní dvojce na tom se shodla i komise dopravy, to znamená, že konstatuje, že ta smlouva neumožňuje nyní ve stávající podobě městským částem určovat ta místa, to ostatně obsahuje i ten váš pozměňující návrh, tam nechávám, takže to by byl bod jedna. Bod dvě by bylo konstatuje, že se trvává na svých usneseních a potom na základě diskuze, teda, která tady zaznívala, tak samozřejmě úpravy a to je, že schvalujeme, kromě toho jasného postoje ve schválených usneseních, jenom v reakci na dopis
jako zásadní následující připomínky. A upraveno na základě toho, co říkala kolega Falkl a Petr Kučera, tak je to skutečně, jsem to rychle upravil, že jsou konkrétní místa, teda takhle, že je tam, jejich služba je v rámci systému mobility integrovaná do aplikace pitlítačka tečka. Jo, to je reakce na vás dva, jako vnímala jsem to doopravdy a máte pravdu, upraveno, jo. A na to, co říkal kolega Lachmán, tak doplněná věta, konkrétní místa a jejich počet bude ujasněn v rámci dalších jednání z MHMP. Je to vystřelení, říkáme cirka tolik, ale upřesníme to, pokud vůbec bude na toto téma diskuze. Stejně tak je to doplněno u té druhé odrážky, konkrétní místa a jejich počet bude ujasněn v rámci dalších jednání. A pak už jenom, že vyjadřujeme to stanovisko, že budeme pokutovat, bych si dovolil úplně vyškrtnout, protože to je prostě právní problém a nemusíme ho mít v usnesení. A otázka je, že předtím je úkol zahrnout v bodě 2, takže je samostatně úkol prostě to zpracovat a předložit. Takže upravený na základě toho, co jste pánové povídali, tak, aby jsem vlastně odstranil všechny ty diskutabilní body, takže tenhle ten návrh by mohl třeba projít. Děkuji. Děkuji. Pan kolega Rivola. Takže si to chápu, my teď tady máme několik návrhů, které se vlastně dublujou, to znamená, stejný návrh měl pan Hejma i pan Bureš, že bych měl informovat o vývoji, co se děje a neděje, že pan Bureš i pan Marc vlastně totožně by rádi stejný návrh taky prosadili, to znamená, to už není na mě. Já bych chtěl jenom velice rychle ten postup. Skutečně vycházela tato smlouva z memoranda, který uzavřela Praha 2, pan kolega radní pro dopravu uzavřel s nima jakýsi memorandum, který bylo smluvně nezávazen a já skutečně prosazoval neustále, aby to bylo pod smlouvou. To znamená, že jednalo se, dopilovávalo se to, protože oni navrhovali vlastně ty jednotlivé firmy, aby každá Praha měla svoje memorandum a my jsme vlastně zjišťovali, že oni se snaží, aby vždycky co nejvíc v který dané městské části ulovili pro sebe, a aby vlastně my jsme se nedokázali dohodnout na společném postupu a společných jasných bodech. To znamená, že mají smůlu opravdu s pánama radníma a dámama radníma, jsme se domluvili na jednotném postupu a myslím, že tohle je výsledek, takže jediné, co já tam byl jsem skutečně, že jsem prosazoval, aby to bylo rychleji. Já jsem rád za to, že to je, protože dohodli jsme se na technických právě komunikací, ale pak to dostali i právníci a tohle je skutečně návrh právníků technických správní komunikací, takže by to mělo mít hlavu i patu. Ale teď se čeká na ty připomínky, které říkám, budeme řešit to 28. s ostatníma radníma. Takže to je za mě asi tak všechno. Jo, ještě, že já skutečně ještě budu navíc tam prosazovat to, že nejen, že nechceme koloběžky, ale že i u těch kol já budu požadovat opravdu omezení počtu, protože na to, aby jsme na 5 metrů čtverečních, nám bylo jedno, že tam bude opravdu 50 kol, tak to si myslím, že je špatně. Tak děkuji. Příspěvky jsou vyčerpány, nicméně za minutu nám začíná pauza na oběd a současně tady musíme reflektovat na pauzu na kluby, která byla žádána po dokončení rozpravy. Navrhuji tedy tento postup, že začneme samozřejmě obědovou pauzou, pak máme na pořadu pevně zařazenou volbu přísedících k obvodnímu soudu. Táži se, jestli byste byli ochotni akceptovat pauzu na kluby v rámci obědové pauzy. Uděláme to obráceně. Má někdo, zejména předkladatel nebo žadatel o toto, Giancarlo Lamberti, má někdo výhradu proti tomu, abychom zmíněnou pauzu na kluby zahrnuli do pauzy obědové? Má někdo výhradu? Ano, máme vlastně i ten doplněný tisk k nočnímu hluku, který musíme jako také přečíst během obědové pauzy. Neděláte nám to? Vnímám,
vnímám dobrá, jakákoliv výhra v tomto případě je legitimně brána jako blokující, to znamená, že bychom postupovali následujícím způsobem. Nyní tedy pauza na oběd, pak bude na pevný čas volba přísedících, pak bude další desetiminutová pauza na kluby a potom se vzhledem k tomu, že byly vyčerpány všechny příspěvky, budeme věnovat jednání. Současně prosím pana kolegu Rivolu, pana kolegu Bureše, pana kolegu Hejmu, pana kolegu Marce, a teď nevím, kdo ještě tam má pozměňovací návrh k tomu, k té čtyřce. Říkala jsem pana kolegu Hejmu, jestli by bylo možné, že bychom se tady někde sešli, řekněme, ve 14:45 a ujednotili se na tom, které ty návrhy jsou duplicitní a jakým způsobem bychom by ten, který navrhovatel vyžadoval nebo nevyžadoval zařazení svého návrhu. Tak. Takže ve 14:45 tady. A poslední věc, než vás propustím, pardon, tak vás prosím, vzhledem k tomu, že tady máme tu možnost a za prvé a za druhé, že jsme tady zcela mimořádně opravdu v plném počtu, tak jestli bychom na schodech tady před sálem udělali fotografii kompletního zastupitelstva. Moc vás po to prosím, je to materiál, který bude městská část využívat na svých sociálních sítích a na své webové prezentaci a tak dále. Ideálně teď hned, než se odebereme na oběd a pak vám přeji dobrou chuť. Jasně, abychom se nepokecali a nefotili se po... Jakže nechci.